Čau, ahoj, já vás vítám u další akce, kterou dneska pro vás tady budu streamovat. A dneska to bude dlouhý. Čau. Dneska tady máme Summer Game Fest 2023, který by měl trvat 3 hodiny. Takže tady nejspíš budeme třeba do půlnoci. Vypadá to, že to bude opravdu dlouhý a začínáme přesně, nebo oficiální stream začíná za půl hodiny. A teoreticky by tam měl být ještě nějaký pre-show, kde se možná taky ukážou nějaký věci, takže se ještě dozvíme. Nestreamu na blbý rozlišení, ne? Protože mi tady YouTube vyhazuje, že mám blbý bitrate. Ale to bych neměl mít. Mi bude všechno v pohodě. Jo, už to píše, že to je dobrý. V pořádku tedy, v pořádku. Čau, všechny vás vítám, čau Dave, čau Mevbo, čau Frede, čau všichni, ahoj. Máš to 20, ok, mám to 2K, pohoda. Hele, dneska tady nejspíš bude hodně věcí, už je potvrzený, že tady bude Mortal Kombat 1, bude tady gameplay, a bude tady nová sezóna do Fortniteu, která se jmenuje asi, co jsem pochopil, Fortnite Wilds. Měl by se tady ukázat Alan Wake, DLCčko do Cyberpunku, který dneska líknula jeho cena a že bude asi brzo. Měl by tady být Spider-Man 2, možná i Wolverine, Death Stranding 2 by tady měla být. A prej není ani vyloučený, že by se tady mohlo ukázat nový Call of Duty, anebo třeba GTA 6, takže možná tohle bude fakt velká akce, uvidíme. Jakoby partneři téhle akce jsou všichni tito, což tady máme prostě Activision, Bandai Namco, Capcom, CD Projekt, Disney, EA, Epic Games, kámo jsou tam všichni. Vypadá to, že tohle bude fakt velká akce a jsem velmi zvědavý, co nás dneska za ty 3 hodinky čeká, protože to bude asi velký. A uvidíme. Já jsem hodně zvědavý teda na ten Mortal Kombat. Já jsem zvědavý, jak budou vypadat ty fatality, jak vypadá gameplayově, jak to vypadá graficky, to nový Mortal. Na to jsem velmi zvědavý, tak to je potvrzený, že tady prej bude gameplay. Takže to máme asi jistotku, že to tady bude. Možná by tady mohl být, no chtěl jsem říct, že tady mohl být Starfield, ale ten bude až v neděli. Protože v neděli má Xbox svoji prezentaci, takže tam předpokládám, že ukážou Starfield. Ale tak, snad i nový Remnant by měl být. Tak uvidíme. Na toho Remnant, počkej, to mi něco hrozně říká, ale já si teď nedokážu vzpomenout. Jo, Remnant from the Ashes, ta jednička. Yes, už vím, co myslíš. To jsem asi nehrál, to jsem jenom viděl gameplay z toho a vypadalo to dost hezky. Ale nehrál jsem to. Ale to je Soulsovka, ne? Jestli se nepletu. Jo, Souls-like. Yes. Tak to jsem nehrál. Já ty Soulsovky moc nedávám. Kdy to začíná? Oficiálně to začíná v 9, ale za 22 minut začíná stream, kde nejspíš bude nějaká pre-show, kde by se měli možná ukázat nějaký nový indie věci a takhle, takže jako stream zapnou za 22 minut. Tam možná něco menšího bude, ale jako nevím. Tam má být prej Jean-Claude Van Damme jako special charakter, což je cool, to je dobrý. To je dobrý. Zdravej. Hele, já si myslím, že tam třeba GTA 6 nebude. Není to vyloučený, ale já nevěřím tomu, že by tam byla. Jo. Já si myslím, že jestli Rockstar oznámí GTAčko, tak to dropnou sami na sebe na Twitteru a schodí celý Twitter. To si myslím, že jediný se tam může jako stát. Ne, po streamu Voices of the Void nebude. Dneska ta akce trvá do půlnoci. Právě by měla být 2, ale 1 je bomba, už svůj gameplay. No tak to by tu mohlo být, no. Bo jako aspoň by mohli třeba zmínit, kdy to vyjde nebo něco. Já jsem se chtěl podívat, jestli už není nová verze Voices of the Void. Ale myslím si, že ještě ne. Ne, ještě ne. Jsem zvědavej, co tady dneska bude, no. Jako bude to velký. Bude to velký. Já doufám, že to budu streamovat i ve 4K. Ale to se dozvíme, až to zapnu, no. Jo, ale měl by tam být gameplay na Alana Wakea 2. Tak kámo, to se těším a nová sezóna Fortnite Wilds by měla být oznámena jako World Premiere a vychází v pátek ta nová sezóna, takže zítra vychází nová sezóna do Fortniteu. Let's go. To si zkusím. To zní dobře. Já jsem dneska točil ještě video, pro vás vyjde zítra. Já jsem točil ještě video, protože do Battlefield 2042 vyšla nová sezóna a je tam česká mapa. Takže jestli by vás to zajímalo už dneska, tak jsem to dropnul na Hero, takže tam už to najdete.
pokud nemáte předplacené Hero, tak občas tam najdete exkluzivní videa dřív než na YouTube, anebo jenom na Hero, na YouTube nikdy nebudou. A zítra na YouTube dropnu právě to video o té české mapě v Battlefieldu. A na Hero jsem to dal. A je to super, je to cool, je to hrozně hustý. Pokud jste v okolí Zlína, tak budete velmi překvapeni, protože ta mapa je ze Zlína. Já jsem ve Zlíně nikdy nebyl, takže úplně nevím, jestli to sedí, ale je to tak. Já nemám odběru Game Awards? What? Aha. Hele, na Alana Wakea na 2 se fakt těším, jako ta hra vypadá úžasně. Kdo tam je ještě ve spolupráci? Steam, Sega, Square Enix, PlayStation, Xbox, Ubisoft. Jo, měl by tam být něco novýho asi z Assassin's Creed novýho. A možná i z té mobilní verze Assassin's Creed. Říká se, že i Avatar by tam mohl být. A podle zdrojů Insider Gaming by tam měly být nějaký informace i o Assassin's Creed Nexus. Což si se nepletu, tak Assassin's Creed Nexus má být ta live service hra, ne? Že to má být prostě furt. Jo. Jo, a tady si lidi přejou, že by tam prej mohly být jako první teasery na Witcher, ty nový projekty. Ale to nevím. Již nyní na 100% víme, že během otvírací show se představí Baldur's Gate 3, gameplayový záběry Mortal Kombat 1, jo, mělo by tam být to Lies of P, což je ta Souls hra s Pinokiem. Jo, měl by tam být Alan Wake 2 a blížší představení DLCčka do Cyberpunku. Který, myslím si, že ten Cyberpunk DLCčko dneska nějak se objevilo na Gogu. A zmizelo, že oni ho jako líkli. A myslím, že tam u toho byla i cena. Jo, že unikla ta cena toho DLCčka a mělo by to být 30 €. Že se to prej objevilo na Gogu a hned to zmizelo, takže to vypadá, že dneska se bude dát předobjednat to DLCčko. A nebo ho třeba vydají, nevím. Jako uvidíme. Ale na Gogu to líklo, no, dneska. Takže pokud jste měli rádi Cyberpunk, tak dneska se dozvíte určitě podle mě o tom DLCčku. Já si myslím, že to tam bude. Jestli to dneska líklo, tak to je jistota, že se to objeví na té akci. Si myslím. To si myslím, že se jako určitě stane. Kámo, já miluju tyhle akce. Kurva. Ještě v neděli nás čeká 1 večer. Ještě nás čeká Xbox. Ale tahle si myslím, že bude větší než Xbox. A hlavně je tady Jeff Keighley, což, kámo, nejlepší moderátor prostě. Já si nemyslím, jako teda, bylo by super, kdyby se tady ukázal ten Witcher, ale myslím si, že ne, že žádný teaser na Witchera nebude. Možná by tady mohl být Minecraft 2, Fortnite 2 třeba, Among Us 2 třeba. 30 možná bude rozumný, podle vývojářů na to vypadá, že na tom strávili mega moc času. Hele, určitě, a hlavně je super, že to DLCčko vyjde jenom na Next Gen. PCčko, PS5 a nový Xbox. A už to nestrkají na prostě last gen konzole, který prostě nemají smysl pro ně vyvíjet hry už. Takže se zmizí hrozně chyb z té hry a to je super, to cením. Cyberpunk podle mě, to vydání té hry se dojebalo z toho důvodu, že to chtěli dávat na starý konzole. To rozjebalo celou tu hru, prostě. Měli to nechat next gen, kámo. A vyšlo by to mnohem líp. To by bylo nejlepší. V pondělí Ubisoft, tak Ubisoft mě zrovna úplně nezajímá. Knek 3, kámo, já jsem hrál Kneka, jednička vyšla na PS3, ne? Teda PS4. Já jsem hrál asi jenom jedničku. A jako teda moc mě to nebavilo upřímně. Bylo taky nic, jako graficky to bylo hezký, myslím si, že to byla launch hra, ne, na PlayStation. Že jako graficky tam byly hezký ty partikly a takhle, ale vůbec mě to nebavilo. Nebo já nemám rád takovýhle ty platformovky, no. Ale jako bylo to hezký. A vím, jako, že nějaký lidi to měli rádi a nějaký ne, že to byla taková ta hra mezi. Že prostě buď ti lidi milují, nebo ne. Mohl by tam být Gollum 2, aby jsme měli pokračování té nejlepší hry, kámo. Co vyšla tenhle rok. Co vy na to? To zní jak plán, ne? Gollum 2, kámo. Mohli by třeba oznámit Bloodborne. Hele, Bloodborne 2 si myslím, že určitě nebude. Ale mohli by třeba ten port, no. Port na PS5 a PC a bylo by to skvělý. Hele, jestli se tady objeví Bloodborne, tak tohle je nejlepší akce tohohle roku. Prostě, hotovo. Jo? To je jako potvrzený. Já jsem zvědavý, jestli tady budou nějaký bomby. Já jsem fakt zvědavý, jestli tady bude něco, z čeho si fakt sednu na prdel a budu jenom čumět.
Kámo, to by bylo super. Myslíš si, že bude ještě někdy nový Bioshock? Hele, já myslím, že se o Bioshocku spekuluje, že ho dělají. Já jsem něco takového čet, ale nejsem si jistý. Čau, Krixy. Plus Bloodborne, čekám na to celý život. No já se taky těším, až to předělej. Já chci 60 FPS Bloodborneu a možná to budu hrát. Víš, co by tam mohlo být? Rise, kámo. Jestli oznámí Rise 2, tak vypínám stream. Bez píče, prostě vypnu ten stream. Instant. Jestli oznámí Rise 2, tak vypínám tady. A jdu spát. Já nenávidím tu. Jako já nevím, proč prostě na ten Bloodborne nevydali patch, aby to jelo aspoň na 60 FPS. Ať to nechají na konzoli, ať to nechají na PS, ale ať tam dají 60 FPS prostě. Já nevím, proč to neudělají. Kámo, to nemůže být tolik práce, teď to udělali týpci sami prostě doma. Jestli si prostě jailbreakneš PS4 nebo PS5, tak můžeš hrát Bloodborne na 60 FPS. Úplně v pohodě. Je tam prostě patch, co vytvořili lidi. Tak mi neříkej, že to nedokážu udělat vývojáři, kámo. To je bizar, proč to neudělají? Všichni to chtějí. Protože Bloodborne je super. Je prostě teda těžký hrozně na mě, já to nedokážu hrát, ale mohli by to udělat. Datum vydání Silksongu. Hele, já vím, že všichni hrozně milují ten Silksong, ale mě to třeba vůbec nezajímá teda. Vůbec. Úplně mimo mě. Jaká je nejlepší hra roku? Gollum. Lord of the Rings, Gollum. To je nejlepší videoherní věc, která kdy vyšla. Kámo, fakt? Se podívej na hodnocení, jaký má. Hele, já ti to ukážu. Počkej, Metacritic. Čum, jaký to má hodnocení, ty vole. To je úplně Game of the Year. Tady tohle je prostě, kámo, nejlepší hra, co kdy vyšla. Chápeš? To je nejlepší hra. Vůbec není rozbitá, prostě. Proč se mi obnovuje ta hudba? Divný. Game of the Year, let's go. Hele, hrál jsem Sekiro, hrál a já jsem si ho koupil, já si to pamatuju, já jsem si ho koupil, jak to vyšlo. Zapnul jsem to, v tutoriálu jsem umřel 4krát a od té doby jsem to nehrál. Jo? Já ti to klidně ukážu a potvrdím. Protože to mám na Steamu a hrál jsem to 12 minut. 50 € jsem za to dal a hrál jsem to 12 minut. 4krát jsem chcíp a už jsem to nehrál. Už na to sedu, prostě. Já vím, že to nedám, prostě. Já tyhle hry neumím, kámo, hrát. Úplnej debil. To byla nejhorší koupě, snad, co jsem udělal. To byla nejhorší koupě, prostě. Na kolik procent si myslíš, že oznámí GTA 6? Tak 5%. Je pravda, že já hrozně miluju Soulsovky, jako já je nemám, já je jako nehraju. Prostě nemám rád je hrát, ale hrozně mi baví na ně koukat. Jo? Třeba, ježiš, jak se jmenuje ten týpek? Já vím, že jednoho týpka sleduju a on hraje právě Soulsovky a hrozně mi to baví. Ale nevím, jak se jmenuje. Ale hrozně mi baví koukat na let's play ze Soulsovek od lidí, kteří fakt prolejzají všechno, čtou každý, kámo, dokument, každý papír, každý popis objektu a hrozně mi baví na to koukat, ale nedokážu to hrát prostě. Já to neumím, tyhle hry. Mě když něco ve hře vytáčí, tak tu hru vypnu a už ji nikdy nezapnu. Já se u hry nechci vztekat prostě. Já si chci užít, projít si to a hotovo. A jsem spokojený. Ale jak někde umírám 5krát, 10krát za sebou, tak já to odinstaluju a už to nikdy nezapnu prostě. Takovýhle jsem já, proto já nemám rád tyhle hry prostě. Nebo jako mám je rád, ale zároveň no. Taky mě na to baví koukat, ale nehrál bych to, no přesně. Ale je pravda teda, já jsem skoro Dark Souls 3 jsem skoro dohrál. Ale pak se mi smazaly savey, ale tam teda musím říct, že to mě bavilo. Tam jako jsem neměl ani takovej problém, že by to bylo nějak těžký. Párkrát jsem umřel, ale nebylo to nic extra, ale pak ta radost, kámo, když někoho zabiješ, to je masakr. To je hrozně příjemný. Když se sereš s nějakým bossem 3krát a pak ho sundáš, to máš úplně radost ze sebe. To je hrozně dobrý. Bloodborne, kámo, je nejlepší hra, reálně jsem nikdy neměl takovou sunu z hry. Já na Bloodborneu hrozně miluju to prostředí. Prostě ten, ježiš, to je ten, ne. Ty vole, jak se tomu říká tomu stylu? Mě to úplně vypadlo. Romantismus? Ne. Jo?
Já si teď nejsem jistý, kámo. To není romantismus. Gotik, ano. Jakby ten gotik styl, ten viktoriánský, no. Gotický viktoriánský styl, to tam sedí jak, kámo, hrnec. Jak víko na hrnec to sedí k té hře. Úplně masakr. Hrozně krásný ten Bloodborne. Gothic Remaster už oznámili, Dave. O něm se víc, jsme hráli demo. Jako možná by mohli ukázat něco nového. Nevím, jestli tady na té akci, já mám pocit, že THQ, nebo oni se teď nějak přejmenovali, si dělají svoji akci, si myslím. Že možná to ukážou na té svej. Humusek piča všude, ale je to nádherné. Právě, jako je to hrozně hnusný prostředí. Depresivní všechno, ale vypadá to nádherně, prostě. To je hrozně cool. To prostě vypadá jak Praha, ten Bloodborne. Akorát taková víc temná a mrtvá. Ale to hrozně hezký, no. Dark Souls hry jsou asi nejvíc rewarding moderní hry. Ten pocit je za mě asi o dost víc potěšující, než když na tebe v moderních hrách furt jako XP peníze. No jasně, ano. Jako jo, to souhlasím. Jako když se ti fakt povede někoho zabít, tak máš prostě radost. Hroznou, ale. Je super. Ale není to hra pro mě, prostě. Já mám radši takový to, že si v klídku jdu, co potřebuju, dohraju si to za 10 hodin a jsem hotovej. A jsem spokojený. Takovýhle hry mám rád já. Jo. Zase se nechci nervit úplně. Taky všechno dávám na nejlehčí prostě, protože já u toho nechci mít nervy, kámo. Všechno hraju na nejlehčí. Co jde? Nejlehčí obtížnost prostě. Vždycky. Datum by mohli, no, ale uvidíme si tady ty akci. Počkej, co je tady za partner? Je tady THQ, nebo jak oni se přejmenovali? Jak se přejmenovalo THQ? Oni se přejmenovali na něco jiného. PlayOn, ne? To je ono. Je to ono? PlayOn? To není ono? Je? Jo, nadřazená organizace Embrace Group, dceřiné společnosti Deep Silver a tak. Jo, to jsou oni, PlayOn. PlayOn je teda THQ. A jsou partneři Summer Game Festu, tak teoreticky by třeba o Gothicu mohla padnout zmínka. Ale oni naposled na Game Awards ukázali trailer, ne? Jestli se nepletu. Jestli se nepletu, tak ho ukázali. Tak nevím, jestli se tady o něm bude mluvit, no. Já ani nevím, jestli jsem na tom jejich Discordu. Oni tam prej postují nějaký jako novinky, ale já si nejsem jistý, jestli jsem tam připojený, ty vole. Byl jsem tam. Jsem tam, nejsem. Nevíte, kámo, hele, má nějakou akci EA? Teď konc, nebo ne? Má akci, má EA konferenci? Samostatnou, nebo nemají? Já bych se třeba hrozně chtěl dozvědět o novém skateu. Kámo, to už je strašně dlouho, co se o něm mluvilo. Teď mi to došlo. Jak je to s novým skatem, jak to vypadá? Už jako je něco novýho? Není prostě. Jako vydali nějaký boardroom, ale to je naposled 20. dubna prostě a od té doby nic. Já chci skate? Já jsem i reglej v tom... No jakože jsem reglej i v tom, ježiš, v tom playtestu, ale nevybrali mě, no. Have you completed your playtest preferences? Co to je? Playtest in progress, no ale asi mě nevzali, kámo. PC, PlayStation můžu. No, success. No, a nic mi nepřišlo. Já si chci zahrát skate. Skate bude free to play? Ne, hele, jako z toho, co ukazujou, to bude skvělý. Jo, budou tam klasický battle passy, kosmetiky a takhle, ale všechno, co má být placený, má být prostě jenom vizual. Takže já jsem s tím úplně OK. A hrozně se těším na nějaký skate pass. Já vím, že hrozně lidí nenávidí battle passy, ale já jsem prostě zrovna takovej ten idiot, co je má rád prostě. Já jsem takovej ten problém, co lidi, kvůli kterým existují battle passy, ale já je prostě mám rád, kámo, mně se to hrozně líbí. Je to věc, která mě drží u té hry ještě díl, ten battle pass. Že prostě hraješ a odemykáš si nějaký levely a za to dostáváš věci. A já to miluji. Já to mám hrozně rád.
Já bych kvůli tomu přestal hrát tolik her, kámo, kdyby neměli Battle Pass prostě. Tím jsem si jako absolutně jistý. Takže jsem rád, že existují. Je to problém, ale prostě jsem rád, že existují. Za mě, pokud se přímo neživíš hrami, tak ta nižší obtížnost je v klidu, jde hlavně o zážitek než nervy. No přesně, mě jako ve hrách jde hlavně o příběh prostě. Příběh, atmosféra. A jak se začnu frustrovat něčím, tak ztratím tu pozornost té hry a už ji nezapnu. Co se řeší v chatu? God of War 6, to jo, tyvo. Fortnite 3. Metal Gear. Ale na ten Mortal Kombat jsem fakt zvědavý. Gollum Season Pass, yes, prosím. Ano. Chci Gollum Season Pass. Hele, za 4 minuty začíná stream. Měla by tam být nějaká ta pre-show. Se možná dozvíme jenom nějaký ty indie věci. Něco menšího. Ta hlavní akce začíná v celou hodinu. Takže ve 21:00. To začne ta hlavní akce. Já vám tam zapnu i tu pre-show, jestli tam teda nebude timer. Jestli tam bude timer, tak nevím, jestli vám to úplně jako chci pouštět. Ale asi můžu. Můžeme to prostě nechat, ten timer. Aspoň uvidíte, jak přesně za dlouho to začne. Kamo, v tom Fortnite Wilds je Optimus Prime? What? Kamo, Optimus Prime? V ostatní neznám. Já znám jenom Optimuse. Let's go. Jak chci hrát za Optimuse ve Fortnite? To je cool, jak byl. Jinak teď je taky fail, ne? Teď jsou nějaký ty vohně. Kde to hoří? V Kanadě, ne? Hoří. Kde je teď ten požár obrovský? Počkej, já se podívám. Já vím, že to je buď v Kanadě, nebo v New Yorku něco je taky průser. Počkej, já se podívám. Já to chci zjistit, protože to je hrozná prdel. Jo. New York zamořil oranžový dým z požárů, jo. Jo, kvůli dýmu z požárů v Kanadě má New York nejhorší ovzduší ze světových metropolí. A kámo, jaký nejlepší čas promovat Diablo? To nevymyslíš. To prostě nevymyslíš, kámo. To je super. To je, kámo, timing neskutečný jako tohle, kámo. Tam hoří, obloha je oranžová a tady reklama na Diablo. Obrovská, prostě pekelná hra, démoní satan. To je super. Prostě high tier budget, kámo. Marketing, ne asi. Já myslím, že snad i Blizzard se k tomu nějak musel vyjádřit, ne? Nebo něco. Že nebo někdo se k tomu musel vyjádřit, že prostě nemůžou za ty vohně. Kamo, to je prostě v píči. Jak se ti tohle může stát? To je fakt jako blbej timing pro tu společnost, no co si budem. Začínáme za 2 minuty. Zapálili les kvůli Diablu, ne asi peklo. Na nás všechny, let's go. Jinak máte někdo přístup do toho Counter-Strikeu? Takhle já ho furt nedostal. Prostě já jsem ho furt nedostal. Je to úplně sere už. Bych hrozně chtěl už to nový CSko prostě. Ale nic, nemám ho. Takhle dělají promo profíci, ne asi. Přesně tak. Minuta 40. Za chvilku jdem na to. Doufám, že tam nebude teda jenom timer, no. Že tam bude něco aspoň. Aspoň nějaký trailery, něco, co už jsme třeba viděli, prostě jenom něco. Ať na něco můžeme koukat. Jak se těšíte na tuto akci? Máte připravené papání, pití, nějaký dobroty, ajkosky, vaping, všechno? Máte připraveno? Protože tohle bude asi dlouhá akce. Má to mít určitě 2,5 hodiny. Určitě. Jo? To je potvrzený, protože bude nějaká půlhodinová pre-show a pak 2hodinová prezentace. Ta hlavní prezentace má mít 2 hodiny. Takže tady budeme dlouho. A jako se u nás zakážou, ne? Já si myslím, že nějaký, ale všechny ne. Oni zakázali jenom ochucený, ne? Takže ty klasický budou v pohodě. Ty ochucený asi jo, ale ty klasický by měly být sajk. Čekáme na přenos Game Awards. Yes. A já to tady všechno zavřu. Tady ještě připomínám nejlepší hra roku. Tak. A jdeme na to.
Tak by to nešlo, kamaráde, Twitch už by měl problém. A proč nestreamu na Twitchi? Protože Twitch je hovno. Prej od října, aby to nelákalo děti kouřit, to nechápu. Jak jako nelákalo je to kouřit? Jo, jakože to je ochucený. Kamo. To je úplně dementní. To je úplně dementní názor. Co to je? No nic. No třeba zrovna ty ochucený ajkosky jsou jako docela nic moc, že basic jsou lepší prostě. Nebo mně přijdou teda aspoň osobně. Jako kámo třeba ta mentolová, ta extrémně mentolová, to se nedá prostě. Jak je to mentolový, to nejde. To je hrozný. Tak co? Jinak streamu na 30 fps, já předpokládám, že ta akce bude taky v 30 fps, takže to snad nebude problém. Ale by to být v pohodě. Je osobně, hele, ajkoska smrdí, no smrdí jak záser, spálená sláma a tak dále, ale dá se na to zvyknout. Jo, je to v pohodě. Ale smrdí to prostě. Tak co? Už mají zpoždění minutu. Let's go. Tak. Kolik je tam lidí? 134 000 lidí čeká. No, tak to bude narvaný dneska. Bude narvaný. Jinak počkej, já vám ještě něco ukážu, protože to mě přijde hrozně cool. Jak jsem vám ukazoval to video na ten Photoshop, tak já jsem teďkon sdělal náhledovku na ten Battlefield. A ani byste to, kámo, nepoznali, protože... Čum. Tahle fotka, jo, to je náhledovka. Tady pocať byla originální fotka. Jak jede ta moje myš, tady pocať byla originální fotka. A za mnou tady to všechno je dodělaný přes Photoshop, přes tu umělou inteligenci. Kámo, vůbec to nejde poznat a je to absolutně úžasný. Já jsem říkal, to využití na ty thumbnaily náhledovky je insane. Insane. Neskutečný. Fakt to jako začínám používat. Tak, jedem. Stream jede. Máme nějakou hudbu? Yes, máme hudbu. A jde to ve 4K? Tyva, nejede, škoda. To je škoda, to je škoda. Ale tak show začíná až ta Origono. Takže pre-show bude v 9. Takže do 10:30 je pre-show a pak do 11:30 bude ta show. Jo, takhle by to mělo být. Takže do 11:30 tady budeme určitě. Já jsem si koupil nějakou alternativu ajkosy, to si skoupil to Glow, ne? To je docela hnusný. Jako dá se, ale hnusný. GTA 6 reveal musí být tento rok. Já bych spolíhal, že to spíš bude asi ten příští. Jako má to být 2023, 2024, ale myslím si, že si počká ještě. Že to bude až 24. To je docela příjemný písnička. To zní jak něco do Fall Guys. To je mega příjemný, WTF. To je dobrý. To je dobrý. Čus, jak jsi říkal, tyhle konference miluju a zhlédnu reakce od všech. Kámo, já to mám taky takhle. Já to takhle dělám. Já prostě dokoukám konferenci, jdu si lehnout, vemu si jídlo a koukám na reakce ostatních, jak koukají na tu samou konferenci, kterou jsem viděl. A čekám na ty reakce. Já to miluju, tohle dělat. Po každé akci to miluju prostě. To je nejlepší. Čau Gumo, přišel jsi na čas. Začínáme přesně za půl hodiny. Přišel jsi ještě v pohodě. Ještě v pohodě. Jako máš nejvíce oblíbenou hru vůbec? Hele, furt nevím, jestli to je RuneScape, anebo Fallout. Asi se možná víc přikláním k tomu RuneScapeu. Poslední dobou. Ale jedno z těchto dvou. Old School RuneScape, anebo Fallout.
E3 RIP, tak E3 se sama zabila, jako. Bohužel, E3 se sama zabila. A je to škoda, protože prostě mě chybí ta doba, kdy si prostě nespal. A jenom si koukal na tyhle akce, to bylo skvělý. To bylo fakt super prostě. Ve 3 ráno jedna, v 6 ráno další, v 6 večer jedna, v 1 ráno další, to bylo boží. Boží prostě. Lork Deathu E3? No oni to nějak, jestli se nepletu, tak oni z jedné E3 nějak... No ono to začalo chcípat v tu dobu, kdy udělali public, jestli se nepletu. Protože E3 vždycky byla pro pozvaný. Vždycky. To bylo prostě novináři, ty vývojáři a takhle. Vždycky to bylo takhle, pak jeden ročník otevřeli, byla public a ten další ročník, který měl být, cílili na to, že bude o influencerech hlavně, jo? Hlavně promovali, že tam budou influenceři a v té době to začalo chcípat. Mám pocit, že na tom nikdo nebyl, že tam bylo fakt prázdný chodby a pak 2 E3 mám pocit, že zrušili. A teď to vypadá, že E3 chcípla jako definitivně, protože ji zase zrušili a už to vypadá, že je konec. Mám takový pocit, že nějak takhle to bylo, jestli se nepletu. A nejsem si úplně jistý. Mám pocit, že to bylo takhle. Jo, hele, dneska se vyplatí jet na Gamescom, podle mě. Jako Gamescom byl vždycky dobrý, prostě ten je super. Hlavně Gamescom vypadá, že bude druhá E3, tam teď je ten nový jejich Opening Night Live, což máš prostě jako prezentačku, kde se představují hry. A to je super. Třeba tvoji reakci na PlayStation konferenci jsem poslouchal v práci mobil v kapse s YouTube Premium, takže malování na stavbě a Adam douší, let's go, takhle to mám multitasking, to se mi líbí, to je dobrý. Nice. No tak, jsem zvědavý, doufám, že tohle bude dobrý, nebo jsem zvědavý, jestli to bude dobrý. Já věřím tomu, že to bude super akce. Se na to těším. Mám ještě moje old school E3 časopis level, jo, taky mám skorečka, no. Taky mám skorečka prostě se Score Live, kde byli na E3 a takhle, to prostě Mikuláš Tuček, jak to, kámo, to bylo nejlepší, ty vole. To bylo nejlepší. No Dave, ono ještě není jako info ohledně lístku, prostě vůbec. Nebo jako jsou public, ale já čekám na ty novinářský. Až bude, ale ty bejvají v červenci, no. Na začátku srpna v červenci bejvají ty novinářský lístky. Na to čekám. Furt nic. Co to tady jede? Kolik je nám lidí? 91 000, no protože je odpočet. Bully 2, tvé lidi jsou moc optimistický, podle mě jako. Mně vždycky přijde, že hrozně lidí tady od těch akcí očekávají prostě úplně jako bomby, GTA 6, kámo, Bloodborne 2 a pak jsou zklamaný, že tam nic takového není. Já jsem vždycky jako, já prostě vždycky čekám jako, že to budou prostě indie věci, malý nový hry a pak jsem překvapený, když je tam nějaká bomba. Vždycky. Já jsem z těch akcí většinou spokojený. Když to není teda EA, kde kámo půl hodiny mluví nějaký vole profesionální fotbalista o FIFA. To je prostě absolutní vole nuda. Neskutečné. No tak co bude? Za jak dlouho? 22 minut. 22 minutek a jdeme na to. No pokud tady někdo na to kouká ze záznamu další den, tak je v pohodě a může si to přetočit, že? Teď myslím Tuček skončil. Jo, on teďkon psal něco posledního do Skorečka, no on to dával na Instagram, já jsem to i četl, ten příspěvek. A že odešel ze Skoreč, že se tam nějak nedohodnul, no s tím prostě vedením a takhle, že mu to tam nějak nesedělo, tak šel prostě pryč. Což jako understandable, chápu, no ale fakt tam psal dlouho, Tučka jsem měl nejradši ze Skorečka prostě, byl nejlepší. Názor na CS2, super, ale bohužel k ní nemám přístup. Takže bych rád jako si ji pořádně zahrál, ale nemám k ní přístup. Na IGN mají pre-show a představili tam třeba Nitro Deck, CRKD pro Switch, zajímavá věcička. On se pak kouknul asi po. Ono to všude bude vycházet, tak to pak zčeknu. Budete streamovat trilogii Prince of Persia? Ne.
Prince of Persia bylo něco, co jsem hrál na PS2, ale jako nikdy jsem k tomu neměl nějaký jako vztah, že bych to hrozně chtěl hrát. Já si pamatuju to Warriors Within, myslím. Jak byl takový ohnivej s těma 2 čepelama. To bylo asi díl, který jsem hrál nejvíc. A myslím si, že ty poslední 2 jsem nehrál vůbec. Ještě jsem hrál pak jeden na PS2. A pak vím, že vyšlo něco novějšího a to jsem nehrál. Taký kartunový to bylo. Taký stylizovaný hodně a to jsem nehrál vůbec. To jsem nehrál vůbec, no. Co to bylo za Prince of Persia? Vím, že byl ten Warrior Within a ten další díl byl ještě jeden, který jsem hrál. Warrior Within beru jako 2. A ta 3 ještě byla nějaká a to nevím, co bylo za díl. Třeba DLC do Elden Ringu mi mohli oznámit. No, možná jo. Kolik to začíná? V 9. V 9 startuje akce. Už čekáme. Už netrpělivě čekáme. Až to začne. Se na to těším. Nový Hotline by byl top. Já jsem Hotline moc taky nehrál. Alžbětka to kvůli ní jsem vždy koukal na replay, tak já jsem vždycky koukal kvůli Tučkovi, kámo. Vždycky jsem koukal kvůli Tučkovi. No nejlepší prostě. Stylizovaný Prince of Persia, vy máte na mysli... Asi možná? Já se s vámi podívám. Já jsem hrál 2 na PS2. Jo, The Two Thrones a Warriors Within, to jsem hrál. A pak byl jeden ještě. A to byl ten Forgotten Sands? Je to možný? Toho jsem nehrál. A pak mám pocit, že vyšel jeden na P4, ne ještě. Jo. Yes. Tohle jsem taky nehrál, tohle. To je tenhle. The Sense of Time remake, jo, aha, to je remake. To jsem taky nehrál vůbec. Já jsem hrál Warriors Within a Two Thrones, si pamatuju. Co nová Amnézie za mě celkem ztratila kouzlo toho hororu, když jsem tam monstrum můžeš... Ale já jsem to ještě nehrál, já jsem z toho neviděl nic a nehrál jsem to. Já si to na někdy nechávám, ale ještě jsem mi tu novou Amnézii nehrál. Mám stahlý to demo, to je zatím jediný, co jsem si stahl, ale ještě jsem ho taky nehrál. Já teď zahraju Battlefieldy prostě, jak tam dropli novou sezonu, tak je to skvělý. A je tam ta česká mapa, je to hrozně dobrý. A ještě Diablo hraju, no. Mě taky velmi baví. To Diablo se hodně povedlo, no. Pičo. Nechci nějak backseatovat, ale on má zaplé top messages na schvál. To si můžeš přepnout ty? To si přepni. Já nevím, jestli to jde defaultně vynutit. To jde vynutit? Já ty top zprávy právě mít zaplý nechci, ale já nevím, jak to vypnout. Já jsem to nikdy nenašel. To jde? To mě zajímá, jestli to jde. Kde to najdu? Počkej, já se podívám skle. Jestli to jde zapnout, aby ty zprávy byly vždycky živě, tak to miluju a chci to. Řadit podle nejnovější, a jo? Kámo, tak to je ono. Děkuju, děkuju. Já jsem nevěděl, že to jde, že to můžu udělat i já. Tak teď, když si refreshnete stream, tak byste měli mít chat na live chat, a ne na top chat. Kámo, děkuju. Já to můžu, je to nahoře, ano, vy si to můžete přepnout nahoře, ale já to můžu přepnout i jako v nastavení streamu, že default bude live chat. A já jsem nevěděl, že to jde. Cením, děkuju. Takže tohle je super, z toho mám radost. Děkuju. Zkuste aspoň streamovat jednoho prince a PS2. No já nemám, já mám PS2, nemám jí čiplou, ale nemám žádnýho prince na CDčku už.
Já jsem to měl jako malej, teď už to nemám. Já mám jako PS2, mám dost her, ale nemám zrovna Prince z Perzie. No. A mám jenom originální PS2, že bych potřeboval originální setku. A nechci hrát na emulátoru, já si to chci zahrát pěkně na té staré konzoli. To je nejlepší. Taky mě napadá, na čem kuchtí ID Software. No já vím, že teď konce Epic snad zrušil nějak ten Unreal Tournament, ne? Oni dělali Unreal Tournament, který by měl být free. A oni to nějak smazali, že se to snad objevilo i na Steamu, nebo někde, a pak to dali pryč. Ale nevím, co to přesně bylo. Ale vím, že nějaký Unreal Tournament měl být nový. A ID Software ty nevím, na čem dělají, no. Jako na novým Doomu si myslím, že je brzo. Hele, 15 minut. A třeba nevěřím, možná Wolfíka by mohli dělat novýho, teoreticky. Jako po tom failu s Youngblood, tak by teoreticky mohli udělat nějakýho novýho. A na Rage si myslím, že jak asi nedělají Rage. Vyšlo nedávno, mi přijde. Furt. Celkově by to mohla být Witcher hra, když je v No ono se spekuluje, že by tady mohl být nějaký teaser na Witchera. Ale já si myslím, že ne. Já si myslím, že nebude. Ale uvidíme, třeba překvapí a bude tu nějaký teaser, aspoň. To bylo super. Má tu být i něco od Netflixu, jakože by měli ukázat možná trailer na novou sérii Zaklínače na Netflixu. Možná. Pravda, teď bylo hodněkrát Wolfík zdarma na Epiku, tak něco koukujou. No, teď tam byla zdarma Amnézie, myslím. Machine for Pigs, a to je dobrý díl, ten mě hrozně bavil. Ten má super příběh. To doporučuji. Co novej singleplayerový Quake, ty vole, ten by byl super. Kámo, já jsem třeba 2 roky naspátek, 3 roky naspátek dohrával Quake 4 na streamu. To je furt tak dobrá hra prostě, ten Quake 4. Já bych hrozně chtěl novýho Quakea příběhovýho. Fakt bych to ocenil. Ten mě strašně bavil. Ten byl super. To by mi vůbec nevadilo, kdyby oznámili Quakea, no. Jako bylo by to hezký překvápko. Nemyslím si, že se to stane, ale bylo by to hezký překvápko. Abych dal další Devil May Cry. To já jsem Devil May Cry hrál naposled 4. Jsem hrál poslední. Ještě na PS3 byla snad, nebo možná byla na PS2, ještě já už nevím ani. Ale je to strašně let naspátek, co jsem jí hrál. To byl poslední Devil May Cry, co jsem hrál. Pak jsem viděl nějaký gameplay z těch nových, ale já moc nemusím ty hack and slash, no, hry. Ty moc nemusím. Ale jako vypadalo to hezky. To. DMC4 vyšla na PS3. Yes, tak tu jsem hrál, no. To byl poslední Devil May Cry, co jsem hrál. Amnesie Machine for Pigs vyzkouším. Hele, tam u toho, on není tak děsivý, Machine for Pigs, jako je, ale je tam hodně o tom příběhu a ten příběh mě přišel super. Hlavně jako final část té hry je neskutečná. Ty vole, ta hudba, to vypráví, já jsem měl takovou husinu z té konce té hry, že jsem nechápal, prostě absolutně úžasný ten konec. Skvělý. Jako Machine for Pigs fakt doporučuju, já vím, že schytal jako kritiku, že nebyl tak děsivej, že neměl že si můžeš vytvořit vlastní levely, ale za mě to byl super díl Amnézie. A u té nový taky nejdou tvořit levely, ne, myslím. Hrozná škoda. Já tu Devil May Cry 5 hrál kvůli příběhu, mě ten extrémně action gameplay moc nebere, já si to chápu. Ten příběh tam vypadal, že je docela fajn, no. Já se u Machine for Pigs bála snad víc než u Pádu temnoty. Jako bylo to děsivý. Hlavně mně přišlo, že v Machine for Pigs bylo víc pasáží, kde tě ten enemák naháněl. Že jako v té Dark Descent tam bylo hlavně, že jako třeba prošel a tak, jako párkrát tě naháněli, ale přišlo mi, že v Machine for Pigs tě naháněli mnohem častěji než v prvním díle. A to bylo jako horší, to je stresující. No. To nenávidím třeba Aliena, nedokážu hrát. Alien Isolation je hra, kterou nedokážu hrát, protože tam po tobě prostě furt jde. A to je moc stresový, kámo, to neumím. Neumím to prostě. Jedenáct minut, ty vole, já se těším, kámo, už pojď.
už začni. Nemůžu takhle udělat a přepnout těch 10 minut, to bylo super. Stačilo jít dopředu. Ne, tak na hodinu, kámo, nebylo. To bylo zase delší. Já jsem to dohrál třeba za 8 hodin. Asi. Tu amnézi. Což mi přijde jaký optimální čas. Já nemám rád hry, který trvají nad prostě, kámo, 20 hodin. Já to nenávidím, prostě. To je moc času. Já mám nejradši hry, které mají okolo 10 hodin. A jsem úplně spokojený. To je za mě nejlepší čas. Jsem možná jeden z mála, ale fakt nemám rád dlouhý hry. Fakt mě to vadí. Je to prostě třeba Assassiny nikdy nedohraju, protože jsou extrémně dlouhý. To má třeba 50 hodin. Já nechci hrát hru 50 hodin, prostě. Já chci hrát víc her. Já nechci hrát jednu hru 50 hodin. Víš co? Mě hrozně vadí dlouhý hry. 10-15 hodin optimálečka. Víc nepotřebuji. A jsem spokojený. Třeba jedna z takových jako her, která byla trošku delší, snad Uncharted 4, tu jsem dohrál asi za 17-18 hodin. A jako to mě fakt bavilo. Už jako nepřišlo mi to ani tak dlouhý, přišlo mi to úplně jako krásný čas, ale pak třeba Last of Us 2, už jsem si jako v nějakých chvílích myslel, že je to moc dlouhý. Už jako v nějakých chvílích mi to přišlo fakt dlouhý, že to bylo, taky jsem dohrál asi třeba 20 hodin. A klidně bych to o 3 hoďky zkrátil. Klidně. Přišlo mi, že to bylo hodně natahovaný potom. Oni se dají natáčet hry na konzoli, musíš mít střihovou kartu. Třeba Elgato 4K Pro, 4K 60 Pro, nebo Elgato 60X, je to prostě karta, do které připojíš HDMIčko z PSK a tam máš výstup HDMIčko do monitoru. Pak to připojíš do kompu a můžeš nahrávat hry z kompu. Přímo z toho PSK, jakoby. Na kompu nahráváš z PSK. Prostě střihová karta. Je to docela drahý. Nebo 5000 minimálně. No, 3,5. Assassini jsou celkově hrozně... Mě nikdy nechytli jako nějak Assassini, no. Jako hrál jsem je, ale nikdy, že bych je hrál víc jak 10 hodin, to ne. Vždycky třeba 5 hodin jsem tomu dal prostě, víc ne. Jaké AI nejvíce využíváš? Teď to ve Photoshopu. Unpopular opinion, ale mohli by udělat remaster na starší Fallouty, už mě začíná omrzovat každoroční replay New Vegas. Kámo, já bych hrozně chtěl, kdyby udělali Fallout 3 na Switch. To bych se zesral. A hlavně, já jsem zase jediný člověk, já nenávidím New Vegas. Já ho fakt nemám rád prostě, mě ta hra tak srala. Já nenávidím New Vegas. Já miluju 3, ale New Vegas mě tak nesedlo ta hra prostě. Tak mě nesedla. A to jsem taky jeden z mála, podle mě. Já vím, že všichni milují New Vegas, ale mě úplně sere ta hra. Ale 3? Miluju 3, ty vole. Miluji. Nejlepší. Já třeba hraju kampaň v Total War 2 už asi 30 hodin, to bych se sral. Hele, hráli jste někdo Humankind? Já jsem si to koupil, ale ještě jsem to nehrál. A pre je to docela ok. Já jsem vždycky chtěl zkusit takovýhle styl hry, ale nikdy jsem to nehrál. A mám to Humankind, ale ještě jsem to nehrál. Je to dobrý? Hráli jste to někdo? No to je právě taky nějaká tahovka, ale přijde mi to hrozně zajímavý. A bych to hrozně chtěl zkusit. Ale furt jsem se k tomu nedostal, protože já na to vždycky zapomenu. Já mám nejvíc hodin na... Ty vole, buď CSku nebo Team Fortress 2 a myslím si, že to je 600 hodin. Možná Team Fortress, tam mám asi 600 hodin. To je asi nejvíc hodin, co mám na jakýkoliv hře. Pak je CSko, Battlefield, RuneScape a všechny jsou okolo 100 až 200 hodin, ale to je jako všechno. Já nemám, v žádné hře nemám víc jak prostě 1000 hodin, jak někdo má prostě, nemám. No. Ne, přímo Humankind to jmenuje. Je to od tvůrce... No? Civilizace. Od tvůrce Civilizace je to, jestli se nepletu. Ten Humankind. A já jsem ho ještě nehrál. Pre je to dobrý. Nebo pre je to ok, že to má jako 6 z 10, 8 z 10 třeba. Že to je pre docela v pohodě. Ale nehrál jsem to. Jo, ty vole, ale tak kdyby Minecraft měl jako counter hodin, tak tam asi budu mít nejvíc, no. To je pravda. To asi jo. Ale tam není timer, no. Mě by zajímalo, kolik mám nahráno v Minecraftu, ale to tam bohužel není. To by mě fakt zajímalo, ale. Tam si myslím, že třeba k těm 1000 asi bych došel, možná. Možná jo.
Možná bych tam došel. Ale víc ne, víc určitě ne. 5 minut. Když já vemu kolem a kolem, tak v lolku, tam to jde do 1000 už, ty vole. Já v lolku mám třeba 30 hodin, podle mě. Ve Fortniteu mám, myslím, že 50. Jako nikdy nemám jako extra nějak moc. Co na mě mluvíš? Nemluv. Alexa, stop. Kurva jedna. Bylo? Jsem jí nepřipojil k Wi-Fi a už na mě řve? Vole. Nejvíc mám na GTA Online 16 hodin, ale tak to je docela v pohodě, to se ještě dá. Jaký máš názor na Apple Vision Pro? Hele, mám o tom celý video, můžeš si ho pustit, myslím si, že tam o tom mluvím. Líbí se mi to, fakt se mi to líbí, chtěl bych to zkusit, ale je to strašně drahý. Takže si to snad někdy zkusím aspoň. 4 minutky. No já přemýšlím, od jaký verze hraju Minecraft já, ty vole. Od nějaký alfy 1.1 možná? No jako, já už jsem ho hrál v době, kdy byl jenom v prohlížeči Minecraft. A byl tam jenom kreativ, nic víc prostě. A to bylo třeba 2.10, možná. A pak myslím si, že 2.11 jsem si to koupil. A to byla nějaká alfa 1.1.0, něco jakýho. Já vůbec nevím, hrozně starý to bylo, hrozně starý, nic tam nebylo, kámo. Já si pamatuju, jak přidali to jezení. Že ti jídlo nedoplňuje srdíčka. Že ti to doplňuje ten bar toho jídla. Tak v té době jsem tu hru nenáviděl kvůli tomu. Mě to hrozně sralo. Mě ta změna hrozně vadila. A hrozně dlouho jsem to nehrál. Jenom kvůli tomu, že mi to nedoplňovalo srdíčka. Prostě. Hrozně mi to vadilo. To byly časy, ty vole, yes. Přes hamači. Čau jedene, čau Diny. Tyba, to je banger. Tohle bych si uložil i do playlistu. To je docela dobrý. To mi líbí. To můžeš promítat, jest tohle streamovat můžu. Tady na to jsem v pohodě a jsem zaregistrovaný jako oficiální restreamer Summer Game Festu, takže můžu. Jsem whitelistnut. Máš betu iOS, mám. Chci se ptat, proč už nestreamuješ na Twitchi, ale já jsem se rozhodl sám už jako na začátku roku, mám pocit, že to nějak bylo, že prostě Twitch mi bral hrozně moc času a mě to nedávalo smysl, tak jsem se na to prostě vyseral. A občas zapnu stream tady, ale jinak dělám primárně videa a měl jsem to udělat dřív. Prostě, měl jsem to udělat dřív. Mně ten Twitch nedává smysl prostě pro mě. Nedává vůbec. Pro mě primární YouTube a vždycky bylo. A měl jsem se tomu věnovat víc. Než předtím. Jsem strašně času strávil tím, že jsem prostě streamoval zbytečně moc dlouho. GTA 6 může být i na PC Gaming Show? Hele, jako může být i tady, ale já si myslím, že Rockstar jí dropne sám. Že jí prostě dropnou na Twitteru. Jako to udělali z Red Dead. Já si myslím, že to udělají stejně. Že se vyserou na akce a dropnou to sami prostě. Protože oni můžou. Oni nepotřebují akci. Si myslím, ale uvidíme. Třeba ne. Třeba překvapí. Když se ti beta iOS? Hele, za mě super, jako je to fajn, zlobí iMessage občas, jak je tam to nový menu, tak to trošku jako nereaguje. Na Discordu mám problém posílat fotku, to jsem zjistil, že když kliknu na to plusko, tak se mi to schová a vyjede to jenom, když se prokliknu na smajlíky, pak kliknu na šipečku vpravo a pak až dám plus, tak to jde. Ale jako je tam pár chyb zatím. Já si myslím, že verze 2 opraví hodně těchto chyb, ale jinak je to super, jinak je to skvělý. Jak získám beta iOS, registruješ se na developer.apple.com a aktivuješ si profil a stáhneš si aktualizaci. Jestli máš podporovaný telefon teda.
46 sekund. Jdeme na to. Twitch neukládá záznamy. Twitch ukládá záznamy jenom na asi 60 dní, ale ty si z toho záznamu můžeš udělat stěžejní vysílání a to se uloží na pořád. Jestli se nepletu, jestli to nezměnili teda. Vím, že takhle to bylo. Chtěl bys, aby Discord měl posílat větší soubory. Ne, nikdy jsem to nepotřeboval. Nikdy. Jdeme na to. Už to začíná. Jste připraveni? Kolik je tam lidí? 211 000. Jdeme na to, boys. Jdeme na to. Jdeme na to. Konečně nějaká akce v reálu a jsou tam lidi prostě, to je super. Jak není covid, to je skvělý. Please welcome to the stage, Jeff the creator of the Game Awards, Jeff Keighley. Čau, Jeffe. Čau. Let's go. Je tu bůh videoher. Hello everybody, welcome to Summer Game Fest. Diego, Jeffe, čau. We are in person and today we've got a look at what's next in video games for you. We are live here in Los Angeles at YouTube Theater and it feels so good to be in person with a live fan audience for the first time ever. Welcome everybody. Nice. When I started Summer Game Fest back in 2020 from a spare bedroom, I never imagined it would grow into this. Today, the video game industry has come together to show you what's next. This is a cross-industry showcase, meaning no matter where you play games, I hope you'll discover a new game to put on your wish list. The landscape of video game events has certainly changed over the past few years, but one thing hasn't. There are a lot of great games in development, and our singular goal today is to get you excited about the future. In just a few minutes, we'll see the first já myslím, že moderoval i trojku. Ano. Mortal Kombat 1. Let's go. It delivers, don't worry. Alan Wake 2, the reveal of Fortnite's next season, and yes, we do have a very special grand finale that you're not going to want to miss. I'll say right now. But let's get right to the games and gameplay. The first reveal is something you're not expecting, which makes it that much more exciting. Co nečekáme? Here we go. Kámo, už. Prince of Persia. Co to je? Je to Prince z Persie, ne? Tak to není Prince Persie, kámo. Aha, Ubisoft. Počkej, tak je? To vypadá jako mobilní hra. To je Immortals. A? Co to je za hudbu? To není Prince Persie, podle. A to je... Jo, takhle. Aha. Jo, tak to jo, tak to vypadá dobře. To je platformovka. To je docela banger, ale. Docela banger. To nevypadá špatně. To vypadá docela dobře. Chcete za hru? Prince of Persia? Tak je to Prince of Persia. Hovno. 18. ledna a vyjde to i na Switch. Let's go. Tak to je dobrý, to je dobrý. Proč ne? To si možná zahraju.
There's a little surprise. Prince of Persia: The Lost Crown is coming in January 2024. A brand new action-adventure platformer in the iconic series with deep combat, some huge boss fights, and of course, incredible platforming, puzzles, and animation, bringing a modern take on the legendary franchise. You'll be able to see Ze začátku se mi ta grafika nelíbila, ale jak je to platformovka, tak to k tomu docela sedí a vypadalo to hezky. To another iconic video game franchise that just celebrated 30 years. That's right. It's time for Mortal Kombat 1. A jo. Tak ukaž. Tohle bude brutální, kam. Jestli nemáte rádi krev, tak teď nekoukejte. Bejeba. To bude dobrý. To bude dobrý. That reboots the series into a new era timeline, and it's coming this September. Everyone has been asking, what does it look like? Who's on the roster? How do the new cameo fighters work? Já chci vidět fatality, kámo. Já chci vidět fatality. But this video is literally insane. Here is an extended first look at the story, gameplay, and yes, of course, the fatalities of Mortal Kombat 1. Let's do it! Yes. Kamo, to bude insane. I have had enough of you. Then go before I put you down. Fight. To vypadá dobře. To vypadá velmi dobře. You have proven worthy of joining us. Most average prax. There are other champions, I must gather. What do you want? Sento. It's my family blade. Sento's mine, and I won't give it up without a fight. To vypadá fakt dobře. Velmi v pořádku. Velmi v pořádku. Zeptal ses v Londýně na čas. Kam? Okay, let's go back to one here. Who are you again? Lord Liu Kang, protector of Earthrealm, god of fire. Je to krásný graficky, ale to fakt hezký. To vypadá fakt dobře. Kámo, to vypadá hrozně real tohle. To je Unreal 5. If your disease becomes known, you will be banished. I only want what's best for you. Or do you secretly covet my throne? To má sick. Okay. To vyjebe. Tak to ti jebe. OK, to vypadá mega dobře. What?
Štěpeti. To vypadá strašně dobře. Let's go. Nice. Nice. I mean, that was pretty good, right, guys? Velmi nice. Now, I'm sure you have many questions about what we just saw, and to tell you more, I am so honored to welcome to Summer Game Fest one of our industry's greatest creators, a man who has been loyal to the same franchise and fan base for more than 3 decades. Please join me in welcoming to Summer Game Fest the creator of Mortal Kombat, Ed Boon! Čau. Na Alexusu, že se aktivovala. Congratulations. They love you. All right. Well, Ed, first of all, thank you for that incredible world premiere. We got to see all of the gameplay of MK1, and everyone just wants to know more about this because, first of all, this is it's MK1, right? It went from 11 to 1. So tell us about this. Is it a new timeline? Yeah. I don't know how many people have seen the ending of Mortal Kombat 11. Liu Kang basically was kind of graduated into, like, you know, a fire god, right? And he created a brand new universe. And this universe, this is why we're calling it Mortal Kombat 1, is because this is the beginning of a new timeline. A number of these characters you've seen before, but they're told in a completely different story. And so Sub-Zero and Scorpion are brothers now, and there's all these things that were rivalries before are now allies, and so mixing the whole thing up. So we're just kind of rebooting, and that's what the 1 is for. Okay. It looks incredible. Everything we saw there was, you know, in-game gameplay. The cinematics look incredible. I know the team has been working for 4 years on this, but the thing we got to talk about are these cameos, because we saw some pretty amazing stuff there. Now, so tell us, how does that work? You obviously have your sort of your main, you know, character that you'll pick, and then I know you also have a separate kind of cameo menu, so you pick sort of a pair when you start the game? Yeah, normally in a fighting game, you'll see a roster, basically, you know, where you select your character. After you do that, there's a second roster of characters, which are a whole new, completely different fighters that are the cameo fighters, and these fighters actually, they will join the fight. But they, squares there. Yeah, so it's kind of like, imagine yourself with Sub-Zero, but you have some of Jack's moves, and you can call him out. You can do it multiple times, as you saw in the gameplay. You know, so you can basically combine these two characters. All the characters can be combined with all the cameo fighters, and that's where you see. That's where the player's kind of imagination comes in, and they can actually customize it for what they like seeing. You know, the best team ups. Well, so how does that work? So you're in gameplay, you have your main, you have your cameo. How do you summon them? Is it time-based? Like, how often do they come into? It's not a tag team thing, right? It's not, yeah, exactly. And you're basically summoning them. It's just one button push is basically summoning, but they have a variety. So you can go, you know, push that button with towards, and it'll do a different move. Push it with down, it'll do a different move. And so the combination. Oh, I see. So you can bring them in a combo. Almost. Exactly, exactly. And you see, there's like a meter up on top, which is basic. That'll limit it, so you can't obviously fire them indefinitely, but you can call them pretty much whenever you want, and they have, you know, like in the middle of a combo, they'll have a lot of you know, basically a whole arsenal of their moves. So Sonya, you saw come out there. Sometimes you'll see them appear twice in there. Amazing. So time-based, they come out, and then obviously as you go through, you revealed some of them there, but is it a different set of characters that'll be in the cameos? Are there some repeats from the main roster? How will that work? Yeah. Some of the characters are going to be available as cameos as well as the main roster fighters. You can play Sub-Zero with Sub-Zero, right? You can same thing with Scorpion, but a lot. Co je? Our cameo fighters are kind of like nods back to our first game. So you'll notice Sonya and Kano and Jax are in their kind of older costumes, and so there's a lot of that novelty. We have a lot of like really surprise ones. I think you guys, as far as getting, you know, we really love the novelty of it. We really want the cameo characters to feel, you know, kind of nod to the old games. Well, speaking of nodding to the old games, let's talk. You confirmed, I think, or at least known, that Jean-Claude Van Damme is actually going to be in this game as Johnny Cage, right? Is that true? Yes.
That was, people don't know the story. I mean, Bloodsport was such an inspiration for Mortal Kombat, so he finally is now It's a huge first full circle moment. You know, the first Mortal Kombat game we originally wanted to be Van Damme, the video game, and that never really worked out. So I can't tell you how many times over the last 30 years we've tried to get him. You know, we were this close, like 4 or 5 times. Wow. And so finally we got him, and he's doing the voices, too. Wow. So you're going to hear Jean-Claude, his voice doing Johnny Cage lines and stuff like that. We're really excited about it. Wow. Well, I know the team has been working so hard in Chicago to build this through COVID, and it's coming out in September, so we don't have to wait long, right? That's right. This has been a very difficult secret to keep over the last 4 years. And so, but we could not be more excited in terms of getting players' hands on it. And, you know, throughout the summer, we're going to be showing a lot more content, a lot more characters, a lot more cameo characters, you know, so there's a lot of reveals that are coming up. Amazing. Well, Ed, thank you so much for giving us the first look at MK1. As you said, this weekend people will be playing it, press and media, so we'll be seeing lots more coverage, lots more characters to reveal on the main roster and cameos. Ed Boon, thank you so much. First look at Mortal Kombat. Awesome. Thanks so much. Amazing. So excited about that one. All right. Next up, it's been a fun couple weeks for action RPG fans with the release of Diablo 4, which is truly fantastic. Another big and anticipated ARPG is Path of Exile 2 from Grinding Gear Games, who have faithfully been updating and patching the original PoE since its release in 2013. We haven't seen anything on the sequel in over 2 years, but that changes right now. Here is your first look at a raw gameplay capture from Path of Exile 2, a sequel that pushes the engine gameplay to a new level. Okay. Tak ukaž. Já jsem nehrál jedničku ani, ale prej dobrá. Hey you, what's going on? Jako vypadá to hezky. To je pěkný hnus. Cool. Looks amazing, and there's more coming in July. Last week marked the release of Street Fighter 6, a game we featured last year at Summer Game Fest. Well, the team at Capcom has an important update to share with you right now. Capcom update. Takže do Street Fighteru někdo novej asi. Kamá, doufám, že se mi ta klávesnice neslepí, já to budu muset celý vole odendat ty klávesy a vyčistit, já se posuju. Online only game. Co to je? Exoprimal Street Fighter, co? Exoprimal. Kámo, já vůbec nevím, co se děje teď. Jakože tam budou postavy z Street Fighter. Guessing Ryu from Street Fighter facing off against a dinosaur probably wasn't on your bingo card for today's show. That Street Fighter Cross Exoprimal collab will launch in the fall with the game coming out on July 14th. But guess what, guys? That may actually not be the craziest collaboration on the show today. Check this out. Jaká kolaborace? Kdo se spojil s kým? Alan Wake. Co ti zase jebe? Co ti...
To jsi posral. That's right. Nicolas Cage is coming to Dead by Daylight in July. I mean, I don't know how these things happen, but I figured the easiest way to find out is probably to go right to the source. Přijde Nikolas. This man's bold creative choices have earned him an Academy Award and a few memes on the internet across more than 4 decades of incredible films. Please join me in welcoming to Summer Game Fest, Nicolas Cage! Hovno, nice. Tak to je cool. To je cool. To je super. Thank you, everybody. Thank you. Happy to meet you. Nick, I gotta say, welcome to the video game world. Oh, wow, yeah, thank you. I'm so happy to be invited to your very, very cool club, everybody. Finally, I mean, I gotta say, this is such a crazy, unexpected collaboration. I gotta understand, how did this come about? I mean, some people be like, oh, maybe he'll show up in Fortnite, maybe he'll be in a Hideo Kojima game, but Dead by Daylight, I mean, how does this happen? Well, it's a museum of horror, right? Yes. And when I make movies, one of my favorite genres is horror. And in this, and in that genre, there's a character, a murderous ghost named Sadako, who I think is amazing. And she made an appearance in this game, so that was good enough for me. Okay. Já jsem teď s ním viděl toho Red Fields, a je to docela dobrý. In this game, and it's cool that, you know, it really is this museum of horror. Michael Myers, you said all these different characters all coming together. And you play yourself, or who do you play? So I play this heightened, exaggerated version of a film actor named Nick Cage. And he's going to a location thinking he's making a movie, and instead he wakes up in the fog. And in the fog, he's surrounded by crows and serial killers, and it's rather amusing. And there's something about it that I think, as a survivor, is like a bonding experience. It's a bit like hide and go seek. You have your 3 other teammates who are survivors with you, and it's teamwork. You're working together to pull through, and I like that. And so that was a large reason for wanting to do it as well, that feeling of bonding with your friends. And you're fully in for this. I know we heard your voice in there, so you recorded lines for it and everything? See, I want you to know when you're playing the Nick Cage survivor, I even have, when you're choosing your skins, I even say, always remember to dress to match your talent. I want you to know that you're with me, that we're one, that we're fused. And so it was important to me that everything I do, everything I say, from the scream to the grunt, down to the most minimal, exasperated expression of a sigh, whatever it is, it's my voice, so that we are fused. All right. Fully method, Nick Cage. I love it. I mean, this is so fun. This game, as you said, is such an awesome kind of, you know, collaboration with so many different characters. For you, I mean, how did you find out about Dead by Daylight? Do you know much about the video game Somebody world? very important in my family is a Dead by Daylight enthusiast, and that really put the hook in, pun intended. See, Dead by Daylight to me was an opportunity to branch out. I've never been invited into this space before. Yeah. I'm always looking for new adventures. So this to me was like, wow, I can make a whole new audience, meet a whole new audience, and branch out and go on this Dead by Daylight adventure. I didn't say, it took me nothing but a split second to say yes. And speaking about split seconds, excuse me, what I noticed, excuse me, sinuses, allergies. What I noticed was that every move you make when you're doing this, when you're in the gaming space, it's timed down to the split second. It's a very immersive experience when you're acting out in this space, because every move, every grunt, every sigh you make has to be timed perfectly with the gamer's moves. So that was something that I learned from this, and I'm always looking to learn something. Well, we love having you in the video game world. We want to see Nick Cage in more games. Thank you. Thanks, guys. Nick, thank you Nice. so much. Dobrý, Hopefully the dobrý. first of many. Nicolas Cage, great to see you, man. Awesome. There you go. Lock it in. Now, for all of you who want to play Nick Cage in Dead by Daylight, the chapter officially comes out on July 25th on PC and console, but PC players can try it earlier by downloading the player test build on July 5th. And here's an exclusive first look at Nicolas Cage in Dead by Daylight. To je v piči.
remaining. To nikdo nečekal, prostě. Anything goes here at Summer Game Fest. All right, thank you very much, Nick. Now, lately we've been seeing an incredible number of video game adaptations, but back in 2019, The Witcher on Netflix, inspired by the Witcher book series, showed the potential of well-done adaptations, and later this month, Season 3, Volume 1 arrives, and now it's time for the world premiere of the trailer, introduced by Henry Cavill and the cast. Trailer na Witchera. Hello, Witcher fans. We are all gathered here today to share something with you. Be sure to tune into The Witcher Season 3. Volume 1 Volume 1 debuts on June 29th, only on Netflix. Get ready to watch the world premiere of our brand new trailer for Season 3 of The Witcher. Thanks for tuning in to the Summer Games Fest and enjoy the trailer. No ukaž. Neutrality. It won't get you a statue. But it'll certainly help in keeping you alive. I won't abandon Ciri. Neutrality has consequences too. Oh. You're right. Right. Well, that's deeply worrying. To vychází už v červenci, ne? It's all connected. And she's at the center of it. If war is coming, there is no hiding her from it. You sure about this? Are you? Fuj. History has a way of repeating itself. The dangers we've seen foretell an even more menacing future. For the first time, I understand real fear. We're witches. Is that so? Jako vypadá to dobře? I'll never get over how cute they look for monsters. And they're like, no, please, don't hurt me. And then, wow! Fangs. Just like a boatload of fangs. All up in your business. Co to je? Hovno! Počkej, to už se oznámilo, ne? To není ono, co jsem si myslel, já myslím, že to bude něco jiného. Ale vypadá to teda hodně dobře. Ale já myslím, že tohle už jsem viděl. Já myslel, že bude nějaký... Jo, to je brzo. Já myslel, že bude nějaký pokračování Vanishing of Ethan Carter. To by bylo skvělý, tyvo. Co to kurva je? Smilegate? Jo, to je Crossfire, ne? Yes, je to ono.
Já doufám, že nemám slepenou klávesnici. Zatím to nevypadá, zatím dobrý. Asi v pohodě. OLED. Kámo, já bych chtěl OLED display, kurva. Jebeti. 240. To bude drahý jako kokot. To bude stát tak 40 000 ten monitor. No choice. The root will destroy everything. For all time. Way. No turning back after this. You sure? Vypadá to jak ten Remnant. Vypadá dobře, ale to... Vypadá velmi v pořádku. A to je koop? I ta jednička je koop? To jsem třeba vůbec nevěděl. Já myslel, že to je single. Já jsem si fakt myslel, že to je single player. A jo, tak to jsem nevěděl. To je pro mě novinka. Čego nejkulatěulinkatější. Přečtu všechno. Nice, to vypadá cool. 25. července. Co máš teď? Já myslím, že mám taky PS. Nice, zjistý. A mám nějaký trh. Nevím, co to. Alright, we have much more Summer Game Fest to come, Je to including Benky, ale a first nevím, look at the co to je za gameplay of pana. Alan Wake 2, the world premiere of the new season Let's of go. Fortnite, Call of Duty Season 4, and maybe a few more surprises. No, pojď, As we go through today's reveals, use the hashtag gaming on TikTok to react to the news. And we want to welcome everyone co-streaming the show live on TikTok, Twitch, YouTube, and other platforms. For those of you on Twitch, we also have a special Warframe Twitch drop, a free Steinax Warframe for watching more than 30 minutes of the show. Warframe, now, speaking of surprises, another legendary gaming hero is set to return later this year in a brand new game built from the ground up in a style that I think is going to get this fan base and longtime fans of video games very excited. Here's another Summer Game Fest global game announcement. New thrills with a classic feel. No pojď, ukaž. Ono, Sonic. Remake. Ono. To vypadá hrozně dobře. To je remake, ne? Yes, je. Nebo nevím, myslím. Nice. No, to je cool. No já jsem myslel, že to je remake, ale možná ne. Kámo, tohle bylo v tom, co jsem hrál, to je remake. Si myslím. Ale uvidíme, nevím, myslím si, že jo. Ne, tak není. Asi. Ale to vypadá dobře? V listopadu. Nebo podzim. Nice. How about that? A new standard for 2D classic Sonic that's bound to appeal to new and legacy fans alike. Cool. This past April, Honkai Star Rail launched, and as you're about to see, the game is bringing an exciting new character to space fantasy RPGs. However, to je jaká ta we don't just have Genshin a new Impact peek hra, for ne? current players,
but also for those awaiting the game's release on PlayStation. A nevím, jak se to jmenuje. Hojo verse. I wish this universe had a few more things to do. Don't you Vůbec nevím, co je za, jak se jmenuje. Jak Scarlet, ne? Něco. Mission 1 accomplished. Where's our next stop? I can't wait. Pero je to dobrý. Honkai Star Rail, jo, aha. Jo, to je ono. Pero je to dobrý, ale nevím. A vyjde to na PlayStation. Great. Let me get warmed up. Strike first. Need a hand? My pleasure. Let's see some sparks fly. Ale banger dobrý. Never mind, I miscalculated. Can you let me have some fun this time? Time for a buzz. Jo, to je turn-based, jo, aha. To je cool. Tak to je docela dobrý. Jo. Ve čtvrtým, jak se tomu říká, kvartálu. Prostě ke konci roku to vyjde. A PS5. A, Pinocchio. Pinocchio, boys. Well, if you're wondering exactly when, we have news to share with you on its release with this brand new trailer. Oh, release date. To vypadá hrozně dobře. To vypadá jako velmi zajímavá soulsovka, už jenom tím zasazením se mi to strašně líbí. Hrozně hezký. Asi to hrát nebudu, ale je to krásný zasazení. A prostě Pinocchio. Vypadá hrozně dobře, kámo. To vypadá fakt skvěle. To bude druhý Bloodborne, prostě. Bloodborne ve Francii, yes. Mám rád soulsovky, ale neumím je hrát, takže na to koukám. A už se dozvíme, kdy to vyjde. Vypadá fakt hezky, ale. A kdy? Listen, pal. Nice landing, but let's not make it a habit. 19. září. Dobrý, dobrý. Demo? Hovno. That's right, a demo for Lies of P. Tak to je mega cool, stahujte. Across PlayStation, Xbox and PC. Check je dostupný všude. Prepare for the release on September 19th. Nice. Now it's time for the Ježíš, tyhle překlápka mám rád. Hrál si Elden Ring, yes. Zabil jsem 4 bossy. This is one of those games that I feel lucky we get to reveal for the first time here at Summer Game Fest. And I think you'll be pretty hyped once you see the gameplay, all built in Unreal Engine 5. Here we go. Unreal 5. Co to kurva je? Vůbec nevím, co to je za anime, kámo, vůbec nám tuším.
Jo, od tvůrce Dragon Ballu, aha. Pak Pokémoni. Nebo spíš jak Monster Hunter, ale takovej jiný trošku. Jako nevypadá to úplně pet, ale asi to není nic pro mě. Sandland. Dobře. Jako vypadá to hezky. Ale asi nic pro mě. Jako nevypadá to jak Unreal 5, no. To ne, no. Tak, kdyby to bylo na 40, úplně stejný. Sandland, get ready to become an unlikely hero in an adventure where you don't need to be human to save Ale humanity. Proč ne? That's coming from Bandai Namco, and we're excited to see more of it soon. Independent games are such an important part of the industry, and one thing that's very important to us at Summer Game Fest is supporting those creators as well. After the live show, stay tuned for Day of the Devs from IM8-Bit and Double Fine with some incredible indie game reveals. Now, one of the biggest independent publishers is Annapurna Interactive. And later this month, as part of Summer Game Fest, they'll be revealing a number of ambitious new projects. Let's see how many you can figure out in this little tease. Ať vydají toho skatea, jak jízdíš, jak si takovej ten skleněný skater. Stray 2! Tak ne. Annapurna má skvělý hry. To vypadalo hezky. Co to bylo? To vypadalo hezky. Tohle je prej skvělá hra. Stray 2! Tam byla kočka! Wonder what that was at the end. Stray 2. All right, next we're stepping into the world of Let's Throne go. and Liberty, a free-to-play PC and console MMORPG from NCSoft and Amazon Games with an always changing environment, massive scale, PvPvE, and the ability to transform into creatures to battle across land, sea, and air. Here's a look at Throne and Liberty. Co to je za kvalitu? Our guiding star has shattered. Its shards scattered across the world. Stray Hype se kamo hrál to, ta hra je úžasná. To je tak chillová hra, to je tak příjemný prostě to hrát. Jsem si to hrozně užil. Hrozně. Co to za hru? Ve strategii nebo RPGčku? Okay. Paku. Proč mi přijde, že ten Amazon se furt snaží udělat nějaký MMOčko obrovský a nejde mu to prostě? Mně přijde, že mu to prostě nejde nějak. Nebo jako New World mě osobně hrozně bavil. Ale pak chci. To je hrozná škoda. A tohle vypadá jako MMOčko. Nebo nevím, přijde mi, že jo. Možná není. Ale vypadá to jako MMOčko. Throne of Liberty. Jako je to, oni nemají žádný svoje MMOčko. No mají ten Lost Ark, ne? Vydali oni, jakoby, ale není jejich, no. Ale je pod nima, se nepletu. Looks great. I also want to say hello to everybody watching on Steam right now. I'm sorry we don't have any free Steam Decks for you right now, but on June 19th,
Steam Next Fest does return, giving fans a chance to try out hundreds of new in-development games. One of them is the free-to-play medieval fantasy sword fighting game Warhaven from Nexon. 19. budou demíčka na Steamu. Supernatural Immortals. Here's Let's go. Tak to jsem zvědavej, co tam bude. Co je tohle? To vypadá moc hezky. Už teď. Ale to je jenom pre-render, no, tak nic. No, jenom publisher, yes, to jsem myslel. Tyhle, ta hudba je skvělá. To vypadá hezky, what the fuck? Jako ty ukazatele zdraví jsou divný, ale jinak to vypadá mega hezky. A líbí se mi ta hudba. Máká multiřežba, no. Ale graficky moc hezky. No Starku, v pohodě, příště. Příště. Warhaven. Tohle nevypadá špatně. A bude to demíčko. Toho 19. června. To si zkusím dopásit. Kamo, Jacksepticeye. Reklama se streamerama, brr. Jsem stále před... Já si pamatuju, já si pamatuju, velmi nice. Já mám pocit, že jsem tě poznal. A že jsem si říkal, tyba, to byl on. Update, nebo jo, jakože to vychází někde? Aha, dobře. Co to je? Pilgrims, summer is coming. Deadlight, teda Dying A lot Light. of cool stuff will make its way to Dying Light 2. Takže nový DLCčko. Get ready for darker, more dangerous nights and roaming volatiles, complete with improved parkour, rolling out with the next update in June. Mě ta dvojka třeba nebavila moc, nebo jako strávil jsem v ní pár hodin, ale teda jednička mě bavila víc. Ta mě bavila víc. Čau, Bizene. Jsem rád, že se to radši se. Kam? Co to je? Proč je tam crash? Počkej. To je crash party? Crash Team Rumble? Hovno, let's go. To jsem hrál na PS1, kámo. Nice. Samsung. Já bych třeba hrozně chtěl Samsung televizi, která má v sobě ty gaming věci, to by bylo skvělý. Ale škoda, že jsou drahý jak debil, vole, ty dobrý Samsung. Brzdění Crashe? Kamo, Crash Rumble byl na PS1. Hrozně stará. Ale Crash Rumble byl taky na PS1. Ne Crash Bash, ale Rumble ne. To bylo taky? Nebo si to pletu? Joining me is a guy who was last on stage at the Game Awards 2021 to announce Alan Wake 2. Yes. He's come all the way from Finland. Let's Please go. welcome from Remedy, Sam Lake. Oh, a Sam Lake. Nice. Čau, Same.
Looking dapper as always. Thank you. Ten Max Payne i Alan we are so excited because when you announced Alan Wake at the Game, or Alan Wake 2 at the Game Awards, you said 2023. We are in 2023. It's coming this October, and we are so excited about this, Sam. I know it's been a long time coming for fans and for you. 13 years since the first Alan Wake. So tell us a bit about what já jsem myslel, že byl i ten Rumble. It's been quite a journey, yes. Yeah. To je divný. Alan Wake 2 is Remedy's first survival horror game. We have two já si to možná pletu Worms Rumble. It's a 50-50 split between Ale to taky není úplně starý. They are on their own separate terrifying journeys through two different worlds, and yet it's all connected. And the player gets to switch between them at given points in the story as they choose. Yeah, we saw, obviously, at the PlayStation event, you revealed Saga, the second character. Tell us a bit about her. She's in Bright Falls, and she's sort of living a narrative that Alan has written. Is that right? Well, that's a good question to ask going into this. So, yes, we have Alan Wake, our title character, of course, trying to escape from the nightmare dimension of the dark place. And then we have Saga, our new hero, FBI agent, coming to the Pacific Northwest small town of Bright Falls, together with her partner, Alex Casey. Okay. So and they're somehow linked in some way, right? They are coming to investigate a series of ritualistic murders. Okay. And very quickly, the investigation turns into a nightmare when they discover pages of a horror story. Maybe written by a certain missing writer. By the initials AEW. And this horror story starts to come true around them. Interesting. So obviously, it's Alan is still going to be playable in the game. You're going to experience his journey, but Saga, this is sort of new character, and there is that sort of link. Tell us a bit about. You said split 50-50. Do they have separate missions? How? Because I think you can play them in sort of different sequences or orders if you want, right? Yeah, we go into the experience playing as Saga, and it's a sequel, but it's also a standalone experience. We are not expecting everybody to do homework if they have not played the original game. Yeah. This can be enjoyed as is. Saga doesn't know anything about the lore, about the supernatural in this world. She will be going in very quickly. She has to learn to survive. And with that, all the players will be on that journey with her. And then we open up the experience so that you can hop to play Alan Wake in the dark place as he's trying to find his way out. And you can keep on playing as Saga in the Pacific Northwest as the investigation goes on. And you are free to switch between them. There are a lot of connection points in many surprising ways, but there is no right way to play through this. You can choose. You can go on as Alan all the way close to the end, or as Saga, or you can keep hopping between these two sides of it. Well, you're always so good at Takže ty celou hru můžeš dohrát za jednu postavu. Úplně v klídku. Remedy's always been known for that, and you especially. To je mega zajímavý. See how these stories intertwine, I'm sure, throughout the experience. Today, though, I know you brought with you some gameplay of Saga's adventure. We're just going to see a raw segment of the game, right? Yeah, raw gameplay for the first time ever. This is early on from the experience. They're hyped, Sam. They're ready for it. Let's go. So tell us, what are we going to see? Supernatural forces of darkness have brought the murder victim, in this case, back to life as a monster. And Saga is outside Bright Falls at Cauldron Lake, trying to find him and stop him. Okay, with that, let's take a look at raw, unedited gameplay from Alan Wake 2. Thanks, Sam. Thank you. Si chci pak pustit ve 4K. Kámo, to vypadá neskutečně, ty.
Sounds like somebody's home. To vypadá úžasně. Sorry. Hele, jednička je skvělá, doporučuji. Fakt je to dobrý. Nevím, jak je na tom ten remaster teda. Ten mám koupený, ale nehrál jsem ho. Slyšel jsem, že jako občas dobrý. Ale jednička byla fakt dobrá. Fakt byla dobrá. Kámo. Vždycky vydrželi strašně. Já bych hrozně chtěl Quantum Break 2, ale nevím, jestli 2 by vůbec mohla být, ono to skončilo docela dobře. What? The text on the heart is clearer now. Legible. I knew it would be here, like I saw it in a dream. To vypadá mega. Glad you're on this case with me, Anderson. Killer left a message. It's for us. We were all trapped in a horror story. The horror story wanted us dead. There's something I'm forgetting. Something important. Something's not right. 17. září. Počkej. A long Ne, time 17. coming, but října. Alan Wake 2 looks incredible. Thank you to Sam and Remedy for that first look at gameplay. Now let's get a first look at the co-op campaign of Warhammer Space Marine 2 from Saber and Focus. We're facing a Tyranid splinter fleet. They engaged us on 2 planets, Avarax and Kadaki. Oh, Warhammer. I'll share with you, Titus. I have my reservations about your statement. There could be questions. Will that be a problem? No, Captain. Yes, tohle se mi hrozně líbí. My pledge is eternal service. Xenos inbound! Eviscerate this abomination! To je Space Marine 2, ne? Nebo já nevím. Jsem jedničku nehrál. A tohle se mi hrozně líbí. Open the gates. Care to see if we can slay more Xenos for the Chiron? I thought a piece of that statue would offer more sport. Hold them back, damn it! For Ultramar! For the Emperor! Cool. Z tuhle zimu. Let's go. O, kolektorka, tu ta hezká. To je pěkná suška. Co to je? To je Octopath Traveler? Ne, to je Kingdom. Že jo? To je Kingdom 3 teda tím pádem už?
To bylo skvělý, to bylo hrozně dobrý. My potatoes. Ne, to se jmenuje jinak. Yes, Your Grace. Aha, tak to je úplně jiná hra. 2024, to vypadá mega hezky. A vyjde to na Switch. Yes, Your Grace, Snowfall. Now it is time for another global game announcement, and this one comes from the minds of Saber Interactive, Focus Entertainment, and yes, horror master John Carpenter. It's a brand new world, a brand new story, and looks like a heck of a lot of fun. Nová hororovka? Yes. Yes, yes. Co to bude? We gotta be ready. Nobody half-asses it this time. Bude kobra. A bude to něco se zombíkama. On my mark. 5. Yes. 4. Co to je? 2. 1. Počkej. To vypadá mega dobře. Tohle Ford je další, no. Ale jako takový cool. Jí hodně stylizovaný. Já mám rád zombie hry. Já jsem spokojený. John Carpenter's Toxic Commando 2024. Hezký, hezký. Hezké, hezké. More unexpected collaboration. John Carpenter and Saber with Toxic Commando. That looks tons of fun. You guys think any of those zombies made it? I don't know. All right. Well, this August brings the long-awaited full 1.0 release of Baldur's Gate 3. And today, a new member is joining the cast. We're about to see the reveal of Lord Gortash, the commander of a mechanical army of Steel Watchers. He's a second antagonist and is voiced by a familiar name. Mhm. Kdo ho dabuje? John Wick. Enver Gortash, swearest thou by Balduran's blade to defend the citizens of Baldur's Gate from enemies within and without? You are soon to witness the people of Baldur's Gate granting me complete power over them. A new age is upon us. Gods have mercy on those who would stand in our way. A mad dog understands the yank of the leash and the hand of its master, but it cannot be inscrutable. You can be my equal. There's an old wisdom. A brittle alliance can never be mended. It can only break. I want to lead this city to glory, not scorch its earth. Friends, allies, to my side. Let us usher in a new dawn. This city is mine. I'm not ready to call you enemy. What do you say? Shall we be allies? You said it was under control. It isn't you I answer to, Gortash. Toxic Commando. Tak jsme si hovorili v krčme na Strednej, copyright. Baldur's Gate 3 is on track, Sven tells me, still for the end of August, and we can't wait to check that out. All right,
This fall, Marvel Games and Insomniac are set to bring Spider-Man 2 exclusively to PlayStation 5. Sounds like you guys are a little hyped, so to tell us more is Brian Intihar, game director. Teslo, děkuji moc krát za 5 euro. Toxic Commando, tak jsme si hovorili v krčmě na střední. First of all, looks like we have some děkuji moc, pane, za 5 euro. Is this the box? This is the box art. This okay. is, you know, děkuji. Here it is. I mean, it has 2 on the box for a reason, because this game features 2 Spider-Men, so we're really excited about it. Absolutely. Peter and Miles, we're so excited about this experience that you guys are doing with these sort of 2 characters. We saw some great gameplay at the PlayStation Showcase, but I want to talk about the 2 villains, I think, in the game. There may be more. There are more. There are more out there, I promise. 2 main ones, but we have some new art to show of, we obviously, Kraven, we got the reveal at the PlayStation event. So tell us a bit about him and how he factors in. So Kraven's very different from any character we've done. He's not, he's not powered by magic or, tech. He's just the best hunter in the world, and he's coming to New York for his greatest hunt. And what's better than all of the Marvel characters that live in New York City? So Peter, Miles, and others, he's on the hunt. And others, ... Yes, yes. But Venom also, obviously, Symbiote is a part of this whole story, as we saw in the gameplay. There you go. Good reaction to the art. I'm glad you're happy. I don't know how much you're going to tell us about Venom. Is this, can you tell, is this an Osborn Venom? Can you tell, what's the origin of Eddie Brock Venom? Or? It is not Eddie Brock. Okay. It is not Eddie Brock. Okay. Our goal was to tell an original story, something you haven't seen in the comics or the movies yet. Obviously, we love Venom for a reason. Yeah. All those things you love about the character are going to be there, but how the story plays out, who is Venom, you have to play the game to see how it goes. Really? Yeah. Wow. Okay. There's a bit of a tease. Now, obviously, the symbiote is a big part of the gameplay, and one of the things I think we were all struck with the footage that you showed at the PlayStation Showcase was, how that is going to really impact the gameplay when you're playing as, Peter. So tell us a bit about that and how, the gameplay is going to be dramatically different. Yeah, I mean, I think you saw it in just the raw power, the strength, and even the transformation of Peter's moves in that gameplay reveal. Yeah. We call him the acrobatic improviser, him and Miles, but you can tell there's a lot more strength, a lot more raw power, aggression, which you saw both in the moves and how Peter talks. So it's not just what happens in gameplay, it's what happens, how the story plays out. Interesting. So how it affects him as well. Yeah, I mean, you saw some of that, and there's much more of that journey when you play the game. And I know the journey is also more expansive. You've got Queens, Brooklyn, so ale víc mě bavil ten Miles Morales. Yes, I mean, the city is pretty much doubled in size. So it's Manhattan, Queens, Brooklyn, and then being able to use the web wings to traverse at speeds way faster than they were before is really awesome. Hugely ambitious game you guys have been building over the past few years. We saw at the PlayStation event, it said at the end, fall 2023, and I think we're like getting close to that. Are you guys feeling confident that you're gonna make it this fall? Jeff, I know you like exclusives. Yes. And I can promise you we are very confident what we're gonna tell you right now. Oh. Yeah. Okay. Yeah. Let's take a look. Oh, datum. Oh. 20. října. Nailing it. October 20th. Spider-Man 2, exclusively for PlayStation 5. Got it. Awesome. Well, Brian, thanks so much for stopping by. I know you got a lot of work to do. Wrapping up the game, but we'll check it out in October. Thanks, Brian. Nice. We got our date. All right. Now let's take a look at Palworld, a multiplayer open-world survival crafting game where you can befriend and collect mysterious creatures called Pal, who can also fight. In other words, it's kind of like Pokemon with guns. And then we're going to look at the Land of the Morning Light, a new expansion to Black Desert Online, which recreates the mythical folktales from Korea's Joseon Dynasty, and some huge bosses, too. Pokémoni se zbraněma, kámo. What? Can we have Pokémon at home? Kak jebe. WTF?
To je hodně random. To je hodně random. Jebe. To je strašně random, kam. Hraje z vás někdo Black Desert? Mně se to vždycky líbilo graficky, ale přišlo mi to strašně složitý, že jsem se prostě do toho kámo nedokázal dostat. Hezké. Our story is more than what hobbits and elves know. It is time we told it ourselves. With hammer and axe, we War mine Fortress and 3D. scout. Across Middle-earth, delving for riches. Yet the greatest treasure remains out of our reach. Moria. Kamo, to je pán prsten. Říkám Gollum 2. Come, my fellow dwarves. Rally together. It's time we took back our home. Lord of the Rings Return to Moria. Dobře. Jako neříkám, chtěl bych ten monitor, ale kámo 50 000. Ne, děkuju. Zdraví na ten konec, to překvapení na konci. Now we're going to look at an exciting new mobile game from a legendary franchise. Má ten Assassin's Creed, ne? Co to kurva? Co to je? Final Fantasy, bro. Final Fantasy na mobilu. Jako vypadá to mega dobře, kámo. Jako třeba vůbec bych neřekl, že tohle je mobilní hra. Vůbec. Vůbec bych to neřekl. To vypadá až moc dobře na mobilní hru. Ale jako proč ne? To může být super. A to mně přijde jako víc her v jednej. To je jaký divný. Kdo to bude hrát? Kamo, herní průmysl je největší na mobil. Dost lidí. Final Fantasy 7. Cool. Nice, proč ne? Beta B na Androidu. For Final Fantasy VII Ever Crisis has just started, and users will have the chance to participate in an upcoming closed beta test. Now, speaking of Final Fantasy, no.
Today during Summer Game Fest, DoorDash has your back. You can get a free burrito when you order from Taco Bell using the code GameFest. Plus, get the chance to win a Final Fantasy 16 prize pack. DoorDash, stay in your game. Yep, we got you. All right. Now here's a look at a game we debuted last year at TGA. Vanishers Ghosts of New Eden, the story of 2 ghost hunters in the haunted wilds of North America. Ghost Hunting, to vůbec nevím, co je za hru teď vůbec. Don't not. We are banishers. Vůbec nevím, co to je za hru. We end suffering for those who live. We bring closure to those who don't. Oh. I want us back, Red. I want revenge on what killed me. I want to live. As the man says, we face a choice, simple and awful. I banish you. Vás zajímavě. Death to the dead. Jo, já už vím, oni ukázali jenom takový teaser trailer, mám pocit. Ale ne gameplay. Or do we part forever? To vypadá špatně. Come out, wherever you are. Come on, show yourself. Red. Every bloody time. Tu péču. Vanishers. Na konci 2023? Vypadá hezky. Tekken. Co to je? Yakuza. Yakuza. ある人物を警護していただきます。頼みましたよ。コードネーム上流。Je to Yakuza, ne? No大丈夫か。お待たせしてしまって。Jaký herní počítač by se mi doporučil do 15 000 korun? PlayStation 5. 何があった？お前らも今回り右すりゃ無事に帰れる。さもなきゃこれから起きることは全部お前らの選んだ結果だ。Kamo, Yakuza je skvělá. Jo, to je Like a Dragon. A tak furt je to Yakuza. Good morning. Tohle se mi líbí. Tohle se mi líbí. It is 7:32 a.m. I hope you have a productive day. Change username to just Stan. Adjusting morning wake up. Good morning, just Stan. Base to capsule 12. Come in. You there, Stan? Green across the board. Looks like we're good. Definitely a leak here, Tim. How long has it been now? 3 years. 2 months and 17 days. What sort of operation are they running down here? He shouldn't be here. Someone there? This doesn't make sense. Tohle pá hrozně. Someone else down here? No. To bude bomba. Are you there? Kámo, tohle potřebuji. 29. srpna. Yes. To strašně chci.
It's a beautiful new game, Under the Waves, and today, incidentally, is World Ocean Day. Fun fact. All right, next, super. Call of Duty. Well, there's a new Call of Duty coming this fall, along with Warzone Mobile. Today, we're going to give you the first ever look at Season 4 of Modern Warfare 2 Warzone launching next week. Here's your first look at Vondel, a new Warzone location with points of interest, including a medieval castle, a soccer stadium, and an abandoned zoo. Yep, it's all happening. Check it out. Here you go. To je furt písečná mapa. To je furt stejný. To je furt stejný. To je furt písek. No, není. Dobrý, není. Mně přijde, jak vyšla Warzone 2, tak ta hra úplně chcípla, ale úplně. Takhle to beru já. Ta hra prostě umřela, kámo. Ale banger dobrý. No zahrát si to nechci, takže v pořádku. Vůbec mě to nezajímá, kámo. Season 4 next week. Today is a big day for video games, but also a huge day for Porsche. The iconic German automaker turns 75 years old today. And to celebrate their contributions in the automotive and gaming space, and we've all raced a 911 in some point at a game, Xbox has teamed up with Porsche for a limited edition run of 75 consoles inspired by 6 famous Porsche race cars. And I'm thrilled to debut the first design here today, inspired by the Porsche 963 Ježíš, tahle konzole bude strašná at the 100th limitka. running of the 24 Hours of Le Mans. Let's take a look. No ukaž, jak to vypadá. To bude strašně drahý. Okay, to je mega sick. To je mega. Tak tohle bude drahý na eBay. And here it is, the Porsche Xbox Series X. These custom consoles are not for sale, but you can enter for a chance to win one right now at PorscheXboxSweepstakes.com. Make sure to stay tuned for the Porsche and Xbox social channels for additional opportunities to get your hands on these special consoles. All right, next. Phoenix Labs are building the next great entry into the cozy farm sim genre. We all like a cozy game inspired by classics like Animal Crossing and Stardew Valley. Previously announced for Nintendo Switch, there's now some exciting news for PC players too. Let's take a look at Fae Farm. Sorry. Dear friend, Jo, tak to ne, to není ono. To není ono. me well. Days pass so quickly. Before I know it, they turn into seasons. To není to, co jsem myslel. It's been a breath of fresh air. I think we found a way to get cozy and settle in. Já se hrozně těším na info o jedné hře, která jako je podobná, ale furt o ní nic nebylo ještě. Hrozně dlouho. Pália. To nevím. Já se podívám. Je to ono? Yes! Yes, to je ono, Pálie. Pália. Na to se těším, jak debil. Ale furt nic. Promised variety, there it is. Fae Farm and Mortal Kombat in the same show, only at Summer Game Fest. Now, please welcome Ben Brode, Chief Development Officer and flannel enthusiast at Second Dinner, the developers behind the popular collectible card game Marvel Snap. What's up, Ben?
Hele, jako Marvel Snap jsem zkoušel a nebavil mě teda moc. At the Game Awards when you won Best Mobile Game. Seems like you've been very busy. We're excited about the Spider-Verse content you've been doing. Přišlo mi to hrozně nepřehledný. Yeah, it's been exciting. We've been doing a bunch of new features, some of the wildest cards we've ever made. Komu typek hrozně nahypený. Some new game modes, yeah. Yeah, new game. Is that a segue, Ben? Certainly, yeah. I'm excited to announce Marvel Snap's biggest update ever. We have a new game mode coming next week. It's Conquest mode. It's a great way to get a super competitive experience and some exciting new rewards. But you don't have to wait till next week. If you haven't tried Marvel Snap, go download it right now on your mobile device or early access on Steam. All right, Ben. I love the enthusiasm, Ben. That's what I got. That's you. You're made for YouTube. All right. Well, we heard you brought something fun with you for us to watch, right? Oh, yeah. So, listen. I am incredible at card games, so I often win. But some people, and maybe you've had this experience, Jeff, some people lose. Yeah. Okay. Fair. And I like to think it's because they suck. No offense, Jeff. Yeah. But sometimes, sometimes it's because they might just be a little bit unlucky. Cue the tape. Oh, snap. Oh, snap. Okay, I don't have an ideal hand of cards here, but that's fine. I'll see what I draw in future turns. Anyway, let's reveal the first location. Lamuntis 1. Each player destroys their deck. Okay, I guess I will work with what I have. I'll play Medusa on location number 2. She gets +2 power. And let's see the next location. Clover Dangerfield has a 25% chance of destroying your cow. Okay, well, I mean, 25% isn't that bad. And it's gone. Okay, well, I have some powerful cards in my hand, so I can just wait. Let's see the next location. The Big Barn. Players cannot play 4, 5, or 6 cost cows. You gotta be kidding me. Also, if you don't play a card this turn, you have 0 friends. Now you're just being mean. Co? Still to come, we're going to look at Immortals of Avium from EA Originals and Ascendant, and the world premiere first look at Chapter 4, Season 3 of Fortnite Wilds. Now, if you're looking for the smartest way to level up your gaming this summer, compare top credit cards side by side with NerdWallet and start maximizing your cashback rewards on everything from Wi-Fi to headsets. Now, here's a look at King Arthur Legends Rise, a new cross-platform UE5 game for mobile and PC, a Fantasy Squad RPG adventure that is available to pre-register today. Hra na mobily a kompa. Na Unreal Engineu 5. Ukaž. Arthur, I have sacrificed everything to save your kind. To bude Diablovka. Fight with honor. Vanquish the wicked. And you may prove worthy of your legacy. Ne, tak ne. OK. King Arthur. Jako zatím nevím, jak se to hraje, ale jako nevypadalo to špatně. Wayfinders. Do you remember the fall? The gloom descended on Skylight. You rallied to protect the beacon and paid a terrible price. You fell, and the world was broken. Remember who you were. Jaká kámo Battle Royale. And return to us. Ne? This world needs champions. Ne, tak asi. Já chci vidět Fortnite Season 2, kámo. OK.
Fortnite! To vypadá jak Battlefield. Co? Unreal editor for Fortnite. Steve, seriously, you don't stand a chance. Project under construction. Tohle by mě hrozně nebavilo. What did you say, guys? One more game? Good morning, scavenger. Scan your surroundings to retrieve and recycle anything that could be of value. To už by mě možná bavilo. To vypadá dobře. No, nevím. Space Trash. Captain's log, stardate 43152. No, počkej, není to Star Trek? Our fleet is cautiously entering hostile territory. And the crew is standing by. Hovno? We are the Borg. Lower your shields and surrender your ships. Your culture will adapt to service us. Kámo, to mě zajímá. Resistance is futile. Doufám, že to není strategie. Star Trek Infinite. Full reveal on Picard Day, takže 16. června nová Star Trek hra. Yeah, right? My buddy Anthony Mackie and I have been working on this for some time now. We're really excited to share with you Twisted Metal, which is streaming only on Peacock starting July 27th. Super, Peacock není v Čechách. Užijte si to. To share a sneak peek of the character of Sweet Tooth, who I had the pleasure of voicing. Hope you enjoy it. Check it out. Enjoy. No jako to si chci pustit, jenom to prostě nebude v Čechách, kámo. Klasicky. Who hasn't dreamt of duplicating oneself in order to multitask? This new hack and slash game with a tactical twist allows you to do just that. Brought to you from France, here's the world premiere reveal trailer of Lisfunga, the time shift warrior, coming later this year to PC. F. Konec hry. Goddess of time. Receive my light, Lisfunga. Let this power flow through you and fight again alongside your past selves. I'm here again. That's another me. Nic pro mě. Jako je to hezký. I rewind. I begin again, but with another me to fight with. You're coming with me. You're not the only one who can be in multiple places at once. I will become Legion and crush these demons. Lisfa, to je nejhorší jméno, kámo. Lisfanga. Strašně. Very cool independent game. All right, next up is a brand new IP from Ascendant Studios, a single-player, first-person magic shooter called Immortals of Avium. It's fast and fluid. It's an FPS in a fantasy setting, kind of like Doom with magic. It also has a great cast led by Darren Barnett as the main character, Jack, and he joins us now. Hey, Darren. Hey, guys. Great to have you with us. Thank you. This is such a cool game, super high production value, spectacular gameplay. Tell us about the guy you play. You're the main character, Jack, right? Yes, I'm playing the main character, Jack, as seen behind me. He's a battle mage that controls all 3 forms of magic, triple threat. He's brash, he's funny, but he gets the job done.
Well, it's the gameplay, as we've seen, is just so fast-paced. There's so much action in it, you know, with all the spells, the spell casting, and the magic. What can you tell us about the story and sort of how this battle mage, Jack, comes in? He sort of becomes a battle mage, right? Yeah, he kind of comes from nothing. He's, I guess they call him a street rat is what he was. But he, during a time of intense trauma, he summons the power to control magic. Becomes part of the Immortals, which is like the elite Navy SEAL squad of this world called Avium, and they are in the middle of an Everwar fighting for the control of magic. Okay. You have a great cast. You, Gina Torres in it. Lots of amazing actors in this incredible, really high production value game that's coming out this summer. We don't have to wait long for it. And I know you brought something with you to share today, which is a gameplay sequence, which is one of the most epic sort of parts of the game, right? Yeah. So this is a wild part of the game. This trailer is going to be showing you the Immortals and myself confronting Sandrak directly, who is the top villain of this game, and trying to end the Everwar. And it's taking place in like one of the most badass levels of a video game I've seen. We're battling on top of a 400-foot mech in the middle of the ocean as it moves around. It's wild, so let's take a look. All right, let's take a look at some brand new gameplay from Immortals Stadium, which comes out this summer for PC, PS5, and Xbox. Thanks, Darren. Thank you. Sandrax literally pushed us to the edge. Everyone that can fight already is. And we're still losing. Welcome aboard, Immortal. What's our bearing, sir? North by northeast, 5 knots. We'll catch him, sir. Prepare to repel boarders! Airship's got a toxic! Action station! Action station! Mega. Get to the control room and protect Selco. Zendara and I will hold off the Rashanians down here. Got it. Gotta get to the control room. Pečo. Vole. To je hustý. Ale já třeba s NFTčkama nemám problém, ale musí se prostě integrovat dobře a udělat si to dobře. Máš tu prostě hrozně NFTček, co jsou fakt hovna, ale pak tu máš pár projektů, které jsou fakt zajímavý a dávají smysl. Že nabízí něco víc než obrázek prostě. Ale záleží, jak to implementují všichni, no. Zatím si myslím, že na to ještě nejsou hry ready. Ještě ne. Ještě je moc brzo. Hrozný psycho. I want to be an immortal. I want to fight this war as one of you. You're what's called a triarch. The Pentasod has gifted you with the ability to manifest all 3 colors of magic. We're only going to win this one together. Sigil up. Love that we get to show you guys so much amazing raw gameplay today. FIFA tento rok se bude jmenovat už coming out this summer from Ascendant. EA Soccer.
Now, one game that constantly reinvents itself is Fortnite. And tomorrow, Chapter 4, Season 3 Wilds launches. And today, Summer Game Fest is debuting the cinematic trailer to preview the season. The center of the island has collapsed, revealing a vast, hidden jungle with ancient secrets to discover. And of course, there's a whole new Battle Pass lineup where you can unleash the power, of Cybertron. Here we go. Budou tam Transformers. Já chci hrát za Optimus, jak mám. Autobots roll out. Jsem chtěl zrovna říct, že jeden z nich se rozseká, protože to je prostě klasika. Já jsem... Já nevím, co bude ta velká hra. Nic nemám tušení. To bude Death Stranding, podle mě. Gameplay nebo něco. Myslím si, že to bude Death Stranding. Uvidíme. No jo. Proč je tak malej? Právě Kojima je kámoš Jeffa, takže tam bude Death Stranding, podle mě. Ještě. Uvidíme. Já si myslím, že jo. Nic jsem se z toho nedozvěděl, dobře. Fortnite Wilds launches tomorrow. Well, finally, guys, it's time to get to our grand finale. Death Stranding. And it is a deep honor for me to present this game. What you're about to see is a world premiere trailer that gives us a new look at an expansive world we can't wait to explore again. Death Stranding. This game comes from a studio that surprised the world and redefined the RPG genre with its iconic characters and rich storytelling. And I want to thank them for this trailer for one of gaming's most anticipated upcoming releases. The rumors were true. Co? We're still here at the scene of this terrible disaster. Jo, to je to od... To... Jo, Cyberpunk, jsem plný debil. Ne, to není Cyberpunk, dobře, co to je? To je Final Fantasy, ne, kámo? No jasně, to je Final Fantasy, vole. Nic pro mě. Nic pro mě, prostě. Just look at it all. It's so green. Cením. Even after everything Ale we've nic done pro to mě. it, it's still going strong. Nový Final Fantasy. Kámo, mně přijde, že oznamujou Final Fantasy každý měsíc. Mně přijde, že kdykoliv je akce, tak je nový Final Fantasy. A já už nevím, co je nový. Já nevím, prostě. Furt samý Final Fantasy, kam. Já nevím, co to je za díl. 14, 13, 15, nevím. Pak nevím. A jako vypadá to krásně, kámo, vypadá to hrozně hezky. Hrozně hezky to vypadá. The life stream. It is the very essence of our star. The blood coursing through its planetary veins. Teď nedávno ukazovali nějakou 15, ne? Co to je delší hra zas? Já fakt nevím. Já nevím. Sephiroth was in Midgard. Ale je to hezky. We fought him. Whatever happened, he's alive. But why come back now? After 5 years, doing who knows what? Jaký most tomu? Think we woke it up. Angered it more like. A je to hrozně. Feast your eyes on the Turks' latest and greatest. Elena.
She may be new, but she's still a turtle. They say she's a monster, that she can peer inside you, into the very depths of your soul, that she can become those you hate, those you fear, those you love. You murdered my dad! You burned my village! You know that I killed her. So, who is she? Co to je za dí? Teď je to 7. Kamo, co to je? Já nevím. There you have it. That was Final Fantasy VII Rebirth. 7, 13, 7, 7, 7, 16, 15. Thank you so much. Nevím. All right. That's going to do it for Summer Game Fest, our live showcase. But that is not the end of Summer Game Fest. Stay tuned this weekend for updates on many more games during SGF Playdays, a hands-on event for media here in Los Angeles, including Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, as well as the Xbox and Bethesda showcase on Sunday. Right now, though, stay tuned for Day of the Devs from IM8bit and Double Fine, which celebrates the independent game culture with a number of new game reveals over the next hour. No 7, ale potom bylo no ale furt je to číslo 7. Later this summer on August 22nd for Gamescom opening night live in Germany, nerozumím and tomu again in December when we to come úplně together here hrozně in Los divně Angeles číslují pro to mě. celebrate 10 years of the Game Awards. Thanks for watching, everyone. We'll see you soon. 7 je originál, potom remake, teda s Rebirth. A proč? Remake chápu, ale proč Rebirth? Takže jako to je 7, ale znova? Jakože znovu zrozená 7, já tomu nechápu, kam. Vůbec nechápu. Dobrý. Hele, bylo tam pár zajímavých her. Mně se asi nejvíc takhle, co si vzpomenu, Alan Wake. Absolutně úžasný, kámo. Ta zombie hra, ten Toxic Commando, to se mi mega líbilo, to vypadá zajímavě. Under the Waves, to se mi jaký mega líbí. A určitě ještě něco... Jo, ten Mortal Kombat vypadá úžasně. A Nicolas Cage do Dead by Daylight je taky super, kámo. To bylo jako super. Ten Mortal Kombat skvělej, no. A teď by měly být nějaký indie hry a nevím, jestli na to chci koukat a nevím, kde to má být. Jestli to je tady na tom streamu, nebo to je na něčem jiným. Ty indie hry by mohly být zajímavý, ale jako nevím, jestli to je tady, nebo to je někde jinde. Ten Remnant taky vypadal hezky, yes. Jo, to bude asi tady. Tak koukneme jenom, jak to vypadá. Prej by měli oznamovat nějaký hry, tak... Cuphead. A jako... DLCčko, nebo 2, nebo... Nebo jenom trailer. Ještě chvilku kouknu, jak to bude vypadat, a když tak to skipneme a necháme to. Nevím, jestli tohle bude zajímavý. Jako vypadá to dobře. Jo, to je jenom ukázka. Cuphead, on vyšel fyzicky, aha, to bylo snad. Tak kámo, ta kolektorka je skvělá. Ježiš, ta je super. Co je? This thing has really grown since it started 10 years ago here in San Francisco. Day of the Devs
was an idea from Double Fine Productions and their friends at IM8bit to put on a show that really celebrated video games and focus on the fans. Tak ta kolektorka je pás skvěle. Solusovku ve Francii. Tak Lies of P, jako o tom se ví dlouho, to není nic novýho. No, jako akorát vyšlo prostě demo. No. And it was really just a festival of amazing creativity and a very inspiring event. And then during the pandemic, it became digital only, and now we're doing both, a live event and a digital showcase, so people from around the world can enjoy all of these amazing games. We had a record number of submissions this year, more people wanting to be part of Day of the Devs than any year previously, and we have more world premieres today than ever before. I'm excited. I hope you're excited, and please, without further ado, enjoy Day of the Devs. Okay. Digital showcase. There would be effects on that. It looks like good. Jak to bude? Pojede to rychle, nebo se bude spíš kecat? Ale nová hra. Greg Lobanov and the team at Wishes Unlimited, who made incredible games like Wander Song and Chicory. Here's their new title, Beastie Ball. Beastie Ball. Hi, I'm Greg Lobanov, and I am bouncing off the walls excited to finally tell you what my friends and I have been working on together ever since Chicory came out a couple years ago. Introducing Beastie Ball! Tak tohle bych si třeba hrozně zahrál na Switchi. Beastie Ball is a turn-based RPG where you coach a team of beasties to play Beastie Ball, which is kind of like volleyball. You play as this customizable coach character, and you can explore this huge open world, recruiting all kinds of beasties to your team. Then you can challenge rivals. Ale hrozně nevím, jestli se mi líbí ten art style nebo ne. Vůbec nevím. Ale jako tahovky na Switchi jsou skvělý. A to vypadá zábavně. Vypadá zábavně. In their natural wild state, they're constantly playing Beastie Ball to build friendships, to settle disputes, or just to have fun. When beasties play together, they actually become friends with one another. And depending on their personalities and their teamwork style, they can form different kinds of friendships. But whether they become besties or rivals or partners or sweethearts, they'll get some kind of unique combo ability that only that pair of beasties can do, which can turn the tide in a really tough match. Na odreagování, jest. Ten artstyle, no mně se moc nelíbí, je takovej... Mně přijde, že přesně takovejhle se používá hrozně moc. A už je mi ho jako nějak... Už se mi nelíbí. A to je hezky, to bylo hezky. Mně spíš vadí ty postavy, než ty zvířata. Ty zvířata mi přijou super, ale ty postavy mi vadí. Ty se používají hrozně často, mi přijde. Takhle, přesně, jak vypadá. Ale ty zvířátka jsou hezký. Kdyby tam nebyly ty lidi, tak za mě by. Já si přesně ecological niche and way of playing Beastie Ball. So we're working with a really wonderful bunch of concept artists and spending a lot of time on each design. All the beasties have a range of colors and sizes, and their poses and animations are all hand-drawn, which gives us lots of opportunity to express their personalities and their different ways of moving. To help give each beastie that personality, we've been doing unique voices for them. Each one can express a range of emotions, and we've had a lot of fun performing that. To dabovali psy! And rainbows. This game is about sports. To potřebuji. A tiny town built around a nature preserve. You're kind of underdogs until one day when the Beastie Ball shows up and starts tearing down the preserve to build a stadium. Your only way to stop the construction is to rise all the way to the top of the Beastie Ball League. Right from the start of your adventure, you'll be able to see all the ranked teams on your map. You decide where to go, who to challenge, and in what order. And every time you defeat a ranked coach, the other ranked coaches become stronger. So no matter which way you go, you'll have a tough and exciting rise to the top. We're so excited to finally reveal this. It's a really special project for us. And if Beastie Ball looks cool to you too, then please check us out at beastieballgame.com. We're going to be revealing a crowdfunding campaign very, very soon, and we'd love to have your support. Thanks very much. A moc se mi nelíbí ten název. More about Beastie Ball. A proč ne? Nevypadá to úplně blbě. To v pohodě. In Hyperlight Breaker, Heart Machine's follow-up title in the Hyperlight universe, you'll assume the role of a mercenary with some serious skills. You'll be entering the open world, an amazing open world with everything from lush rolling hills to deep labyrinths. They'll be comprised of both handcrafted and procedural elements, just how I like my levels.
Like its predecessor, it'll be chock full of secrets and lore, sure to satisfy even the most curious explorer. You'll face off against enigmatic enemies, armed with an arsenal of weapons that you've crafted with the spoils of your previous battles. And for those die-hard fans that have been eagerly awaiting its release, we have some never-before-seen. This is Hyper Light Breaker. Hello, I'm Alex, creative director at Heart Machine, and we're making Hyper Light Breaker. To vypadá dobře. OK, tohle vypadá dobře. A je to nějak napojený na Hyper Light Drifter, nebo je to jenom podobný název? As is our MO, it's a game that's vivid but bleak. To je hezký, with a crumbling world that can be brutal and beautiful all at once. It's a major landmark for us. The first of its kind, an open world game where you never return to the same world twice. Okay. You could say it's a mix of incredible open world games like Breath of the Wild, distilled into the format of a roguelike. Takže roguelike a máš prostě to prostředí je po každý jiný. To je super. Or with friends cooperatively online. Breaker's narrative will be presented fully through visual storytelling, where you'll discover and decipher the mystery of this world and lost land from long ago. Every world will be different, loaded with dangerous creatures, razor-sharp combat, vast overgrown wilderness, long-dead civilizations, and new discoveries in a mysterious, vibrant, yet horribly ominous atmosphere. Ale už teď vím, že netopíři mě budou hrozně srat. Unique dangers, set pieces, and stories of their own. There will be massive bosses to take down in an open structure with dangerous, unique, and challenging sub-bosses scattered throughout runs. You'll pick up new gear, make new builds, unlock new characters, upgrade your equipment as you bring back more and more materials from runs. We've learned so much from our previous games, building up amazing tech and a deep well of knowledge and experience as a team. Breaker's the culmination of all that incredible work, and we're excited to have you experience it for yourself. Okay, tohle vypadá hezky. We'll have a lot more information on the game as we come closer and closer to early access later this year. Jo, tak je to asi od stejných tvůrců, yes. To je dobrý. And now, in true Day of the Devs fashion, we're traveling halfway around the globe to Transylvania to bring you a game that is not what you expect. From developers Stone Skip and publisher IM8bit Presents, I'm thrilled to bring you a world premiere title that is not only relaxing and enjoyable, it's chill and vibey. Let that anxiety go while you play Simpler Times. Chill and vibey? Okay, gosh. Hi there, welcome. I'm Lara. And I'm Dragos of Stone Skip Studio. We are a small team from Transylvania, and our mission is to create meaningful interactive experiences. Our first game, Simpler Times, sheds light to the beauty of the ordinary and serves as a place from the past where you can be present. Simpler Times follows Tyna on a heartwarming journey through her memories as she prepares to leave her childhood home. Man, it's getting pretty full. It's starting to feel like I'm never gonna come back. We want you to slow down and savor the present moment by immersing you in Tyna's world. It's apple picking season, my favorite. Through visual storytelling and mindful interactions, you will journey alongside her as she delves into her past and uncovers her authentic self. With each puzzle, Tyna grows closer to adulthood, and you'll be there to guide her. From simple activities like picking dried leaves from a plant to more complex ones like building a birdhouse, you'll interact with objects that hold sentimental value for Tyna. I really wish I could take you with me. I'm gonna miss our duets together. We know the world is getting faster every day. We live in it too. We wanted to create a space where players can take a break, slow down, and enjoy something meaningful. Simpler Times stems from stories we believe need to be told and heard. Inspired by this very place we're now sitting in,
The game is a reflection of the physical spaces we spend time in and the memories we hold dear. I've spent so much time here looking out the window. It's hard to believe that I won't see this view for a while. We want to build a sense of awareness and appreciation for the world around us, encouraging you to reflect on your own memories and experiences. Simpler Times is coming soon on PC and other platforms, so make sure to wishlist on Steam and follow us on social media. Thanks for taking the time to listen. We hope you'll enjoy playing Simpler Times as much as we enjoyed creating it. Bye! Bye! It's like childhood is the beach. Jo, to ještě pojede, jako ta akce už skončila, teď už je další a jenom koukám, jestli to má smysl nebo nekoukat dál. Seashells with me? Can I lock them in a chest with my memories? Ale jestli tam celou dobu bude hrát lo-fi, jak je skvělý, kam. This next game is from Sad Owl Studios and Thunderful Publishing. It's a really unique puzzle game built around a camera mechanic where the photos that you take become 3D worlds to explore. This is Viewfinder. To je asi tohle, yes, to je ono, tohle vypadá strašně dobře, ale. Tohle vypadá strašně psycho. Z tohle bych se pobil, podle mě jste ono. Viewfinder is a difficult game to describe in words, but if you saw it, you'd immediately recognize it. Z tohle bych se zeblil, až to bude. Ale je to hrozně zajímavý. Čumte na to. Kámo. You can take photos or find photos and then make them into to je prostě v real piči. 3D spaces. Hang on, did you just shift reality? To je super extrémně. What makes it unique is the central mechanic where you're using a camera and pictures to reshape and reconfigure the world around you. Jo, a ty si můžeš brát ty svoje fotky a pak to tam dodat, jo. It's such a unique experience and I think everybody is just gonna have a different tak to je experience masakr. of how they play Viewfinder and that's just a really nice thing to it. To je strašně cool tohle. An elegant solution. Ale je to hrozný psycho. That doesn't look right. Ty to můžeš i otáčet, tyba, tak to je hustý. You can rotate reality too. To je hustý. If I was to compare Viewfinder to other games, I'd say it's like the gameplay of Portal combined with the visual illusions of Subliminal or Antechamber. People have also compared it to The Witness and Manifold Garden and various other first-person puzzle games. To je strašně cool prostě tohle. It's a puzzle game, but it's very sandboxy and playful and open-ended. The whole concept of when we started is that when you actually create something, you do destroy a lot of things, and you know that's just a very important lesson in creation. Viewfinder is created by different people, and you know we have people from all over the world who have such diverse and interesting cultures. Each character comes from a different culture. There's a lot of sort of culture-specific props and items and themes. Jo, už tady tu hru už oznámili snad před rokem, možná díl trošku. Ještě to nevyšlo, ale vypadá to strašně dobře. Hrozně cool. Special spaces that really represent that character, who they are, what they like to do. I'm sure you noticed by now, but using film was always Mirren's idea. One of her many passions. Co? Zelda. Celion was always fond of games. It's just very important for us to just put in what we know so that the rest of the world could also, you know, have a glimpse of the experiences that we've had. This must be the next stage. Let's go. Mega cool. Kdy to vyjde? Tohle si hrozně chci zkusit. We received a record number of submissions for this Summer Game Fest edition of Day of the Devs, but this next game didn't actually come through that process. We have eyes everywhere, and the curation team is always looking for games.
This next one actually came from Twitter because the creator was posting all these amazing GIFs, and we reached out via DM and asked if we could feature the game. So here it is, this beautiful, gorgeous, hand-drawn ghost story called Haunty. Hello everyone, my name is Leo Dasso, and I'm with Moonloop. Together we're making a game called Haunty. The main mechanic in Haunty is that as a ghost, you can haunt things and get access to their abilities. And there's a big variety of things that you can haunt in this game. I think you'll have a lot of fun sort of exploring around and seeing what different things you can haunt and the abilities that core mechanics resemble very much a twin-stick shooter. However, unlike twin-stick shooters, it focuses less on the high-intensity moments and more on finding creative ways to use the twin-stick paradigm to create fun solutions to the challenges in the game. Haunty follows the story of a ghost in the afterlife, and beyond that it really expands into a lot of ghosts in the afterlife and sort of the stories that they have. The progression and story of Haunty both center around collecting these stars, and the stars have this special ability that they give ghosts access to pieces of their past life that they've left behind. The environments and characters are all carefully crafted with a 2D hand-drawn style, so there's a lot of painstaking frame-by-frame animation work in there. And we have a fantastic soundtrack. To mi něco hrozně říká. Já myslím, že jsem to chtěl hrát, ale ještě jsem to nehrál. Myslím, že to mám ve wishlistu. So it all sort of comes together to give you this sort of tour through the afterlife, chilled out experience. If this is something you're interested in, be sure to wishlist it. It helps us out a lot. Our next game is a bit of a blast from the past. It arrived on the scene around 12 years ago, quickly became the talk of the town, and won a handful of awards, including the Seamus McNally Grand Prize at GDC's Independent Games Festival. But then, shortly afterwards, both the game and its creator vanished. That game was Cart Life, a slice-of-life simulation game that put you in the shoes of various street vendors and tasked you with setting up a successful business selling bagels or newspapers. As the story unfolds, you'd soon find yourself making tough choices and trying to balance keeping your business afloat with the needs of your character and their families. It was a truly unique, powerful and special game, and it's super sad that it's been unplayable now for the better part of a decade. But it gives me great pleasure to tell you that lovingly restored and better than ever, Cart Life is back. Vůbec nevím, co je za hru. Není to MacPixel? Ne. Škoda. Hi, I'm Nick Herman. I'm with Ad Hoc Studio, and we're here to show you Cart Life. To vůbec neznám, že by se o tom mluvilo. Cart Life is a retail simulator developed by Richard Hoffmeyer and was originally released in 2013, where it won a bunch of awards at the Independent Games Festival. For a variety of reasons, he ended up pulling it off Steam, but all of us at Ad Hoc are such big fans of Richard's work. Now we're partnering with him to help bring it back. Ta hlavní akce už skončila. Jako vypadá to dobře. In Cart Life, you can play as 3 different characters in any order. Each have their own unique background and circumstances, but what they all have in common is that they're trying to make it as street vendors. Melanie is a recently divorced mother and has moved back into her family home with her daughter, all the while trying to establish her new coffee cart. Andres is a Ukrainian immigrant who is trying to put down roots in a new town by opening a newspaper stand.
And Vinny has big dreams, but never enough money to Nicolas make it Cage byl happen. super. He's hoping that selling his mega homemade bagels will help turn things around for him. Managing your own cart is not an easy job. Just like in real life, in cart life, your resources are limited. You need to take care of yourself and others, and how you prioritize the needs of your cart against the personal needs of each character will determine the outcome of their stories. The world of cart life is alive and filled with characters who ale asi to takhle necháme, jako jsou tam nějaký jiný věci, kdybyste ještě chtěli koukat, tak já vám tady hodím odkaz. Kdybyste chtěli. Ale já už to asi pásnu. To asi pásnu, už koukáme dlouho. Ještě musím mít s Falkem. A ještě si najist. Takže takhle, tohle byl Summer Game Fest, další akce, která bude také v neděli od 7 a je to Xbox Showcase, takže se budou ukazovat hry od Xboxu. Čus Adame, přítelkyně se chce zeptat, kdy bude Wolf. Čau, hele, děkuju za 49 korun a Voices of the Void asi počkám na novou verzi. No, možná třeba v sobotu bych mohl dát stream, ale uvidíme, jako nová verze by měla být za chvilku. Takže už se asi jenom počkám. Ale uvidíme. Třeba o víkendu, nic neslibuju, uvidíme. Děkuju moc, pane Krištofe, za 40 korun. Já jsem se díval na video, jak Borec prostě vzal Mac Mini s M2, ale tam Cinema Display 24. Jo, on je dobrý, no, ten Cinema Display. Ty jsou super. Právě. Hele, děkuju, že jste tady dneska byli. Já jdu s Falkem, jdu se najíst, jdu koukat na reakce. A na Hero Hero je jedno video o den dřív. Vyjde až zítra, takže si ho můžete checknout na Hero Hero. Děkuju moc, tohle byl Summer Game Fest, doufám, že se vám to líbilo a my se uvidíme na další akci určitě v neděli, která bude od 7 a bude to Xbox Showcase. V neděli v 19:00 vytvořím zase událost během víkendu, nebo zítra, abyste věděli, že to bude, můžete si zapnout zvoneček a všechno a myslím si, že ta Microsoft prezentace bude větší. Myslím si, že to bude větší než tohle, protože myslím si, že to promovali docela dobře, že tam bude asi dost věcí, tak uvidíme. Uvidíme v neděli. Možná se dočkáme nějaký velký bomby. Zatím, dobrou noc, díky, že jste tu byli, díky za vaši podporu a čejo.